Dobré pozdní odpoledne. Tak já pro ty, kteří jsou na onlineu a třeba kteří nejsou přesně z Liberce a možná se i třeba připojili, tak se představím. Moje jméno je Jaroslav Zámečník, jsem primátor města Liberce. My jsme po dohodě s kanceláří architektury města a dalšími hosty, které za chvilinku budu anoncovat, se rozhodli uspořádat dneska seminář, který by se věnoval zásadám pro výstavbu v městě Liberec. My takové zásady ne, sám tedy možná jako pamětník připomenu, že ještě v 90. letech ale město mělo zásady pro výstavbu. Tak mám za to, že možná je pravý čas se k těm zásadám vrátit. Není to jenom proto, že bych si to já myslel, ale je to proto, že i v některých městech už jsou bohaté zkušenosti a toho jsme chtěli při dny semináři zejména využít. To znamená, je to spíš takový zahajovací seminář, nebo seminář, který by měl zahájit diskuzi o tom, zdali město Liberec potřebuje zásady pro výstavbu ve městě a případně, když odpověď bude po semináři, že ano, tak potom by měla začít práce na takových zásadách a diskuze kolem toho. Já jsem říkal, že máme hosty pozvané na dnešek. Tím prvním hostem bude z advokátní kanceláře Frank Bolt, pan Nezhyba, který bude přes online a který pomáhá městům a obcím při vytváření takových zásad. A jejich nabídku jsem si dovolil vám před zhruba měsícem s pozvánkou na tento seminář poslat. Tím druhým hostem je, a teďka bude pan náměstek primátorky města Jihlavy, pan inženýr Vít Zeman, kterému se podařilo společně tady se zastupitelstvem už v městě Jihlava zásady projednat a schválit. Bylo to v prosinci minulého roku a opět jsem si dovolil vám tyto materiály poslat, aby vůbec byla představa, jakým směrem v Jihlavě jdou. Tím třetím pozvaným hostem je tady náš blízký soused, pan Ondřej Lochman, starosta Mnichova Hradiště, který už má také, nebo používají v městě zásady a má s jednáním s developery a s používáním zásad svoje zkušenosti, tak jsme ho požádali, aby nám také zkusil svoje zkušenosti sdělit. Takže mělo by to být více o našich hostech a o informacích získávat, než o tom, abychom nějakým způsobem do toho hned v úvodu vstupovali my a abychom kladli dotazy. Já poprosím pana architekta Janďourka za kancelář architektury, aby si k tomu dal svoje úvodní slovo a svým způsobem se pokusil třeba i řídit tento seminář. Tak děkuji za tuhle tu čest řídit tenhle ten seminář. Já budu taky velmi krátký, protože skutečně, jak říkal pan primátor, to, co je asi zásadní, abychom se dozvěděli formu, způsoby, praxi, zažitou praxi, jak se to uplatňuje, jaký jsou s tím zkušenosti, jak ze strany samosprávy na jedné straně, tak samozřejmě pokud budeme mít i zpětnou vazbu třeba od pana doktora Lochmana i třeba ze strany developerů nebo ty, kteří jsou na druhé straně a chtějí stavět ve městě, tak jaká je tam spolupráce a jakým dochází dohodám. Já chci jenom předeslat, že asi v tom nebudeme sami, ale my už asi rok a půl poměrně intenzivně vyjednáváme s pěti největšími městy, včetně teda Liberce, na přípravě stavebního zákona. Nebudu vás tím já zatěžovat ani vás tím otravovat, ale součástí teda našeho, jak my tomu říkáme, čtyři městské artikuly, tak součástí toho, a je to teďka v průběhu procesu druhého čtení, momentu jako velký pozměňovák v rámci hmotného práva, tak se těchto otázek už dotýkáme přímo ve stavebním zákoně. Něco připravilo ministerstvo, který částečně naše samosprávné podněty akceptuje. O něco se ještě pokoušíme v rámci našeho pozměňovacího návrhu. Velmi, velmi jednoduše v rámci sekce teda hmotného práva, v rámci sekce hmotného práva dochází teda minimálně v paragrafu znění a potom nejspíš ve vyhláškách k popisu opravdu spolupráce samosprávy s investory.
na bázi samozřejmě v rámci územního plánování, teda po zlepšování, řeknu, bonity výtěžnosti území, tak jsou to poplatky, které zvyšují a naopak jako kompenzačně obráceným způsobem, pokud město má nějaký zájem získat nějaký pozemek, tak opět kompenzačně obrácení vůči developerům, vůči vlastníkům. Jedna strana a druhá strana jsou to příspěvky na infrastrukturu, zase součástí nějakého paragrafového znění v rámci teda hmotného práva. Takže to uvádím u to, že se pokouštíme i do rekodifikace stavebního zákona vnést tyto principy. Jak budeme úspěšní, to uvidíme, až se celý proces schválí, až to podepíše prezident republiky, uvidíme, jaký bude výsledek, ale zatím, co víme v druhém čtení v rámci pozměňovacích návrhů, jak velkého pozměňovacího návrhu od ministerstva, tak o to, co jsme dávali jako za Prahu, za kraj, těch 5 největších měst, za statutární města, tak si dovolím říct, že tam existuje i pozměňovací návrh, teda opoziční, který trošku ladí s naším přístupem, a tam jsou tyto zásady nebo částečně ty paragrafy taky obsaženy. Takže já už nebudu už dlouho mluvit, nechám a dám slovo v této chvíli panu doktorovi Nezhybovi z advokátní kanceláře Frank Bold, a má svůj čas a si ho budeme rádi. Dobrý den, děkuji za pozvání, děkuji také za představení. Jenom ještě krátce úvodem, jméno naší advokátní kanceláře Frank Bold advokáti tady už padlo. Já osobně jsem tým, který se specializuje na stavební právo, územní plánování a v posledních letech se právě věnujeme vztahům mezi městy a developery. A v této souvislosti jsme vlastně začali připravovat zásady spolupráce s developery nebo zásady pro výstavbu v několika městech. Jihlava, pan Zeman, tato spolupráce již tedy padla, řekněme, že je to nějaký výsledek naší spolupráce. Pan starosta Lochman je taky přítomen, tam jsme vlastně společně, byť jsme ty zásady nepřipravovali jako samotné, tak jsme se ve spolupráci s městem vlastně ještě pokusili ty zásady, řekněme, trošku vylepšit na základě našich zkušeností. Takže tam ty zásady máme taky. Dotkli jsme se také vlastně spolupráce s městem Břeclaví a jejich zásad. A já to zmíním ve své prezentaci, ale je to asi dobré říct takhle na začátek. Řekněme, že to je to určitý trend a aktuálně ty zásady vlastně zpracováváme pro národní města, jako je Brno. Vypravují se taky v Karviné a myslím, že naše hlavní město Praha vlastně jakoby není tomuto trendu nějak jako ušetřeno, takže tam jsme nejdříve spolupracovali vlastně se svazem městských částí hlavního města Prahy, který si připravil svoje nějaké vzorové pravidla nebo zásady pro výstavbu. Spolupracovali jsme na Praze 3 a aktuálně přímo vlastně Velká Praha, hlavní město Praha, je v nějakém procesu přípravy zásad. Takže to je tak jako na úvod, aby bylo, vím, že to není něco, co by bylo úplně spadlé z Marsu, co byste neobjevovalo. Ostatně tady padlo, že jste v minulosti v Liberci takové zásady, nějaké zásady stavbu měli. Takže takhle na úvod a já zkusím nasdílet svou prezentaci. Tak věřím, že ji vidíte. Já se vlastně bych rozdělil takové nějaké dvou částí, které budou, řekněme, trošku volně provázané. V první části bych vlastně rád zmínil, proč si myslím, nebo myslíme v kanceláři, že je důležité mít ty zásady pro výstavbu schválené. Tady vlastně předesílám, že do určité míry vlastně jako budu kopírovat tu nabídku, kterou jste od naší kanceláře dostali. Takže ale považuji za důležité některé ty principy
nebo ty přínosy zase zmínit, byť předpokládám, že pánové Zeman a Lochman určitě k tomu budou mít co říct z praxe v rámci svých měst. A jako právník věřím, že ode mě očekáváte, že se dotkneme taky těch právních aspektů zásad pro výstavbu, vlastně, jakým způsobem jsou regulovány, z čeho vychází, vlastně, proč takové zásady můžeme mít ve městě schopnosti. Takže proč je důležité mít zásady pro výstavbu? Vycházím vlastně z toho, že výstavba a údržba veřejné infrastruktury, to znamená primárně té dopravně technické infrastruktury a dále občanského vybavení, skutečně významně zatěžuje městský rozpočet. Já vlastně zmíním paragraf 2 zákona o obcích, který vlastně říká, že obec pečuje o všestranný rozvoj svého území. Já tam potom budu mít i tu citaci, z čehož by se mohlo zdát, že vlastně by město mělo nést i vlastně veškeré náklady, které se týkají rozvoje té veřejné infrastruktury. Nicméně to tak vlastně není. Ta povinnost se starat o ten rozvoj toho svého území je zde prostě jasně správně hlediska daná, ale vlastně nikde v žádném právním předpise není řečeno, že by vlastně tyto náklady musela nést jenom samospráva obce, samospráva města. Takže je nepochybné, že výstavba, údržba zatěžuje skutečně výrazný městský rozpočet a díky přijetí zásad pro výstavbu vlastně město může přenést část vlastně z těchto nákladů, které by jinak neslo na developery, tedy stavebníky, investory, čímž vlastně má možnost získat, samozřejmě podle toho, jakým způsobem se nastaví celá ty zásady, koncepci a výši investičního příspěvku, může získat skutečně mnoha milionové prostředky, které právě může použít na budování té veřejné infrastruktury a zajištění veřejných služeb v souvislosti s lokalitou, v níž se ta výstavba uskutečňuje. Takže ty zásady, pokud si je města přijmou, tak vlastně mohou vést tomu, že pomocí těchto zásad se dá zajistit trvalý udržitelný rozvoj v daném městě, rozvoj výstavby a to ve spolupráci s developery, o tom určitě bude mluvit pan Zeman, o tom vlastně narovnání těch vztahů mezi městem a developery. A samozřejmě ty zásady mohou přispívat a být jedním z nástrojů. Ty zásady jsou skutečně vlastně důležité pro obě strany, protože vlastně máme tady na jedné straně město, které ty zásady přijímá. To, jakým způsobem přijímá, který orgány přijímá, k tomu se dostanu. A na druhé straně vlastně máme ty stavebníky. A ty zásady vlastně dávají nějakým komplexním, transparentním, předvídatelným a nediskriminačním způsobem vlastně najevo to, jak město k podmínkám, nebo jaké město nastavuje podmínky pro realizaci těch jednotlivých projektů, záměrů a zároveň stanovuje ta jednotlivá plnění, finanční, nefinanční, která by podle těchto zásad ten developer nebo stavebník měl městu poskytnout. Ty samotné zásady taky vedle těch závazků na straně stavebníků, developerů mohou zakotovovat závazky pro město samotné, zejména by mělo jít o možnost poskytnutí součinnosti stavebníkovi a teďka potrhuje v rámci samostatné působnosti v té předprojektové přípravě záměru. Jenom taková jako odbočka, známe vlastně celou řadu zásad,
které vlastně vůbec o nějaké spolupráci s developery nejsou. A kdybych to nějakým způsobem se snažil vulgarizovat, tak jsou o vybírání nějakého investičního příspěvku, které si ta města stanoví. Z našeho pohledu by takovýto způsob fungování vztahu město-developer nebyl jakoby dlouhodobě udržitelný. Pardon, když jsem tam slyšel nějaký zvuk. Měl bych reagovat, nějaký dotaz je k tomu? Pokud ne, tak já teda budu pokračovat a samozřejmě v rámci tohoto dnešního semináře bude prostor pro dotazy a určitě bude prostor pro to, nebo na pozornosti by mohl být prostor pro to, a potom si po té, co skončím s tendencí na některé věci, přímo zeptali mě. Takže myslím si, že je dobré v těch zásadách zachovat i nějaké závazky pro město samotné. Takže v takovémto případě vlastně ty zásady mohou vytvořit prostor pro vlastně dohodu s tím developerem, stavebníkem na podmínkách realizace jejich záměrů ještě vlastně před tím samotným povolovacím řízením, kde vlastně město a jeho samosprávné orgány vlastně dají tomu developeru, které to je přípravy, nějaký souhrn požadavků, jak na architekturu toho záměru, tak zejména z hlediska toho těch požadavků na plnění toho investora, čím zase v důsledku může dojít ke zrychlení samotné realizace developerských záměrů, což je zase cílem, tím primárním cílem developerů, z nich někteří přímo vlastně volají potom, aby takové zásady byly na úrovni měst přijímány a mohu říct, že to je vlastně situace například v městě Brně, kde vlastně ten požadavek vyšel z řady asociace brněnských architektů a stavitelů, kteří si takhle jakoby ze zdola volali potom, aby si město takové zásady přijalo, aby pro ně bylo skutečně vlastně předvídatelné, co město a městské části po nich budou chtít, aby si to v situaci, kdy vstupují do nějaké lokality, vlastně dokázali vlastně dopočítat, co je čeká, co je nemine. Tak. A teď vlastně se dostávám k něčemu, co jsem už vlastně nakousl o tom, že ty zásady skutečně už v celé řadě měst fungují. Padá tady i hlava, já mám tady k dispozici tu prezentaci, kterou vám rád potom dám k dispozici, a červeně to potržené, protože jsou to linky na ty konkrétní stránky měst, na nich jsou ty zásady a případně smluvní vzory a další podklady k tomu zveřejněny. Takže na prvním místě mám hlavu, která tady padla. Takovým průkopníkem v rámci České republiky jsou Říčany, kde jim zásady fungují už více než 10 let a v roce 18, pokud se nepletu, vlastně došlo k jejich podstatné aktualizaci. Představ jsem také zmínil, je tam například Tábor, zástupce Míchova radiště zde máme k dispozici. A potom vlastně ty zásady jsou, řekněme, poměrně hodně bohojně rozšířené v rámci městských částí, hlavně města Prahy, takže na Praze 5, Praze 7, Praze 12, na Praze 10 v minulém roce vznikla metodika spoluúčasti privátního sektoru na veřejných výdajích ve spolupráci s ČVUT a další zásady jsou připravovány na Praze 3, Brně, Karviné a myslím, že tady u vás i Liberci. Tak, teď já bych se dostal k těm právním aspektům zásad pro výstavbu. Vlastně ten paragraf 2 odstavec 2 zákona jsem zmínil. To znamená, obec pečuje všestranný rozvoj svého území a potřeby svých občanů. Chrání též veřejný zájem. Veřejný zájem je takovou nějakou linkou, která se vlastně proplétá tou činností samosprávy poměrně často, takže se k tomu pojmu možná ještě později dostaneme. A potom
tady mám odkazy na stavební zákon, který taky vlastně vychází z toho, že je třeba zajišťovat ochranu rozvoje hodnot území obce. A pak jsou zde konkrétní články o cílech a úkolech území plánování, které hovoří o udržitelném rozvoji území, o vyváženém stavu podmínek pro příznivé životní prostředí, hospodářský rozvoj a tak dále. A tak dále. To je v podstatě dobré si uzavírat ty zásady. To se nezmíní, a i když v základě jsou potom vlastně uzavírány ty konkrétní smlouvy s jednotlivými stavebníky. A ze své praxe to určitě budete znát z těch vlastně takzvaných plánovacích smluv, které jsou pro celou řadu těch větších záměrů nezbytné, aby vlastně vůbec mohly být umístěny do nějakého území, protože je potřeba pro ty záměry vybudovat novou nebo posílit stávající dopravní nebo technickou infrastrukturu. To znamená, že ten stavební musí uzavřít smlouvu s vlastníkem té dopravní nebo technické infrastruktury, což často bývají města. Tudíž se tam vlastně otvírá prostor pro vytvoření nějakého smluvního vztahu, kdy město vlastně má možnost i nad rámec takovéto standardní plánovací smlouvy zkusit se stavebníkem dohodnout na nějakých dalších plních. To znamená, celá měst už vlastně historicky se snaží do těchto smluv vlastně vkládat nějaké další závazky investorů a domluvat se na nějakých dalších splněních, které nad rámec vlastně těch nezbytných zákonných požadavků dotčených orgánů a požadavků právních předpisů ti stavebníci tomu městu poskytují. A to je vlastně ten postup takový jako ad hoc. Vůči jednomu developerovi město může, řekněme, požadovat nějaký příspěvek nebo výstavbu třeba, nebo dostavbu třeba nějaké mateřské školky. Po druhém, obdobně velkém, už třeba nic takového třeba nechce. Takže tam může vznikat situace, kdy to prostředí vlastně není úplně čitelné, transparentní. A mám vlastně odkazy na dvě rozhodnutí ústavního soudu, které se vlastně dotýkají té, jednak té předvídatelnosti a diskriminace, respektive v případě mluví o tom, že ten postup těch postup samozprávných celků v těch soukromoprávních stazích prostě musí být předvídatelný a nediskriminační. A potom z nálezu ústavního soudu 2012 vlastně vyvozujeme, že prostě ten postup obce těch majetkoprávních vztazích musí mít racionální obhajitelnost základu a nesmí sloužit k podezřelému a netransparentnímu nakládání s obecním majetkem. Z toho vlastně plyne, že je vlastně velice vhodné a v podstatě žádoucí, aby města tehdy, když se domluvají se stavebníky, aby pro tyto domluvy byl vytvořen nějaký základní rámec a právě ten rámec mohou tvořit ty zásady pro výstavbu. Žádný právní předpis vydávání zásad výslovně neupravuje. Padlo tedy, že se připravuje nový stavební zákon, což je realita. Prostě uvidíme, jak celý ten proces jako nakonec dopadne, jaký text nového stavebního zákona nakonec s parlamentem projde, protože prostě předpokládáme, že nějaký text prostě projde. A je otázkou, jakým způsobem, zda jakým způsobem se vlastně dotkne této vlasti, o níž se bavíme. Aktuálně prostě žádný právní předpis vydávání zásad výslovně neupravuje a předpisy nestanoví ani obsah zásad, ani jejich právní formu. Je zcela zjevný, že vytvoření a aplikace zásad spadá do samostatné
působnosti. Zároveň obec, pokud se rozhodne vydat své zásady, tak nemůže jít o vyhlášku obce, protože ten obsah těch zásad vlastně neodpovídá žádnému ustanovení paragrafu zákona, pardon, paragrafu 10 zákona o obcích. Tedy vím o jednom městě, které se to přesto pokusilo udělat formou vyhlášky, ale už v té přípravě dostalo tomu vlastně stanovisko ministerstva vnitra, že tímto způsobem ne, a než si stihlo ty zásady vlastně schválit, tak došlo k výměně vedení obce, takže ty zásady zatím schválené nebyly touto formou. A pokud jde o tu formu těch zásad, tak nemůže jít ani o nařízení obce, protože žádný zákon vlastně obec nezmocňuje k vydání zásad spolupráce s investory o zásad přístavbu přenesené působnosti na základě zákona v jeho mezích ve smyslu paragrafu 11 odstavec 1 zákona o obcích. Takže docházím k tomu, že vlastně jedinou možnou formou, jak přijmout zásady, je, že se na schválení těch zásad usnese vrcholný orgán, který do města zvíří zastupitelstvo, obce zastupitelstvo města, přičemž přílohou toho usnesení zastupitelstva by bylo usnesení samotné a případné přílohy zásad, čímž máme mysli, primárně smluvní vzory, případně jiné přílohy, pokud je zásady obsahují. Uvedené bylo přímo potvrzeno ve vztahu k zásadám města Říčany, kdy vlastně záhy po jejich schválení přišel prostě podnět na prošetření jejich zákonnosti a ministerstvo vlastně dospělo k jednoznačnému závěru, že pokud má město možnost své zásady přijmout, jakože došlo k závěru, že ano, tak formou usnesení zastupitelstva. A důsledkem použití této právní formy je to, že ty zásady jsou v zásadě jako dobrovolným dokumentem. Dobrovolným dokumentem ve vztahu k jeho adresátům, to znamená primárně těm stavebníkům. Ty zásady nejsou obecně právně závazné, jako je právní předpis obce. Ten investor podle nich vlastně nemusí postupovat, ale jak jsem zmínil, abych teďka toho nenašel nějaký chaos, jak jsem zmínil, na základě těch zásad se uzavírají smlouvy, které jsou v principu založené na svobodné vůli a dobrovolnosti. To znamená, že pokud uzavřete s někým smlouvu na základě těchto zásad pro výstavbu, tak ta smlouva je potom uzavřena řádně, což ostatně, když jsem zmínil vlastně ty Říčany, tak jak vlastně od nich víme, tak tam taky docházelo, nebo byla tam určitá snaha o zpochybnění vlastně těch smluv ze strany těch stavebníků, ale tam vlastně soudy jednoznačně dovodili vlastně ten jako jasný smluvní princip, to znamená, že když se ti stavebníci vlastně jakoby závazali uzavření té smlouvy, a nebylo to samozřejmě v nějaké tísni, což se nedovodilo, tak prostě potom ty závazky, k nímž se ti stavebníci zavázali, tak jsou vlastně závazky, které mají plnit. Takže tady k té právní formě, ještě specificky k tomu investičnímu příspěvku, který ty zásady vlastně standardně si nastavují podle nějakého principu, standardně se počítá podle nějakých metrů čtvereční, buď nějaké zastavěné plochy, nebo častěji zhrubé podlažní plochy toho záměru, nebo někdy také z čisté podlažní plochy toho záměru. Tak pokud je to investiční příspěvek, tak tam zase v té kauze zásad města Říčany
to ministerstvo vnitra potvrdilo, že ten investiční příspěvek, tak je vlastně v těch zásadách nastavený, tak není místní poplatkem, byl zákon o místních poplatcích, je nějakou místní daní, protože neexistuje žádný zákon, který by takovou daní upravoval. Prostě ten investiční příspěvek je smluvním plněním, které má obec, město, možnost napravovat do těch smluv. Pak tady je jeden rozsudek nejvyššího soudu, který se týkal zpoplatnění připojení vodovodu a vodovodu či kanalizaci, že tento investiční příspěvek nelze pokládat za zpoplatnění, které je v principu podle zákona o vodovodech a kanalizacích zakázáno ve smyslu příspěvku na posílení této infrastruktury. A tím jsem v zásadě vyčerpal tu svou část, když jsem se skutečně snažil zaměřit na ty důvody pro přijetí zásad a právní aspekty samotných zásad. A samozřejmě jsem nyní k dispozici pro vaše dotazy. Já si s dovolením teďka převezmu teda slovo. Velmi jednoduše, já jsem diskuzi otázky naplánoval nakonec po příspěvcích jednotlivých, což mně přijde jako lepší varianta, tak si je prosím všichni pamatujte, pokud máte dotazy a otázky z hlediska právního rámce na pana Nezhybu z právní kanceláře Frank Bold, tak je potom zneste na konci v rámci diskuze. Já teďka, mě pan primátor říká, že pan Zeman zatím... Ještě není připojen, že ne? Pan Zeman je připojený. Tak, aha, tak já ho nevidím. Tak bych prosím dal slovo panu náměstkovi statutárního města Jihlava, panu Vítu Zemanovi. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den. Slyšíte mě, jo? Slyšíme vás. Díky moc, zdravím všechny do Liberce. Z toho, co říkal kolega Nezhyba, tak já nebudu se opakovat, zkusím to, se na to podívat trošku z jiné strany. A to asi, co i s ohledem na to, že jsme prošli obrovskou diskuzí, kterou beru jako to nejcennější, že ta diskuze nebyla místní, regionální, ale že tam diskuze byla jakoby celoplošná a nebyla jenom s tím sektorem municipalitním, ale že byla i s tím sektorem asociace s developery, že ta diskuze byla s hospodářskou komorou, s ministerstvy, s CzechInvestem a dalšími aktéry, protože bylo velmi důležité pochopit vlastně, jak se na to jednotlivé ty instituce dívají a co od toho očekávají pro to, aby ten vztah, o kterém hovoříme, že se má narovnat a že tyto zásady mají pomoci stavět, tak aby to opravdu fungovalo. Takže jako velice korektní jsme brali to, že jsme to prodiskutovali a snažili jsme se vlastně ty připomínky do těch zásad vměstnat. Ty připomínky nebo ty zásady máte k dispozici, jak říkal pan primátor, že vám byly zaslány, takže je znáte, možná pak by stálo za to si probrat jednotlivé, samozřejmě ne dnes, ale v případě zájmu si probrat jednotlivé kapitoly, proč tam jsou, protože čtení toho textu v kontextu mohou zapadnout významy některých těch opatření, které tam jsou, protože jsou opravdu zásadní a každý ten odstavec vlastně vznikl na základě nějaké dlouhé diskuze a má svůj důvod a jeho pominutím by naopak mohlo být narušeno vlastně ta férovost toho vztahu. Tak to za prvý. Za druhý, tím ale chci říct, že vlastně Liberec tu diskuzi asi nemusí absolvovat znova, ale měl by přijmout vlastně právě pochopení těch jednotlivých bodů, které tam jsou označeny a proto si myslím, že by stálo za to třeba si tomu věnovat jedno dopoledne a popsat si konkrétně, proč jsme tam dali ten a ten odstavec. To, co má hodně smysl a zejména pro argumentaci i pochopení, my teďka jsme zavedli
takový pětidílný seriál, kde vysvětluji na Facebooku lidem jednotlivé části, je to na 5 dílů, bude to asi 2 měsíce probíhat, vždycky s pár otázkama. Tak to, co má smysl, nebo to, co je nejdůležitější, si říct, co od toho očekáváte. To je, proč to děláte. Mnohá města to dělají proto, aby se ochránila před developmentem, a mnohá města to dělají proto, aby, tak říkajíc, trochu využila developmentu pro svůj zisk. A já si myslím, že obě dvě tyto varianty jsou špatně. A myslím si, že je potřeba se odprostit od toho, že to děláme pro peníze. Že to děláme proto, abychom na tom vydělali. Byť pan Neziba v té své prezentaci to měl jako druhý bod, že ty městské kasy se tímto mohou posílit, aby ta investice do území byla, řekněme, korektní. Nicméně je potřeba asi opustit tu myšlenku, že se to děje pro peníze, protože to pak trošku přestane fungovat. My jsme ty investiční příspěvky dali minimální a díky slevám, které jsme tam nastavili, tak se dokonce mohou stát vlastně nulovými ty příspěvky. Nicméně ta struktura těch zásad je taková, aby zejména jsme posílili kvalitu toho projektu a případně kvalitu následné realizace. Protože jsme spočítali, že jakákoliv realizace v území je nejdražší svým provozem, pokud je špatně naplánovaná. A nejde o to, kolik nám dá milionů investor na začátku, ale jde o to, kolik milionů pak dá město do udržování špatně postaveného obytného celku nebo logistické zóny. Kolik milionů pak musí vynaložit na to, aby tam dovedla městskou hromadnou dopravu, aby tam na čistírně posílilo sítě, aby tam vytvořilo další infrastrukturní, a to jak technické, tak sociální stavby. Takže to první, co jsme sledovali, je, aby ty zásady dokázaly vlastně požadovat kvalitní projekty, a to podle trendů, které známe ze zahraničí. Druhá věc je, že to nešlo o ty peníze, ale o to, abychom se pochopili. Zjistili jsme po diskuzi s asociacemi a s mnohými podnikateli a stavebníky i lidmi, že pořád, a to už několik let, i v dnešní době, si myslí, že veškeré daně, které jdou z jejich činnosti, jdou do městské kasy. A tudíž necítí potřebu se jakkoliv podílet na rozvoji města. Zdá se jim, že tento jejich příspěvek je dostatečný na to, aby si, tak říkajíc, zabrali území pro sebe a něco si tam podnikali. Když se takto nastaví ty zásady, jaké máme v hlavě, tak velmi často probíhá diskuze, kdy pochopí investor, že město z jeho činnosti nic nemá. A investor se v té chvíli začne velmi divit a opravdu z 90% netuší, co znamená RUD a jak jsou přerozdělovány finance do měst, že z jeho činnosti a jeho podnikání na území města vlastně neplynou městu přímo žádné zdroje. Třetí věc je, a ve chvíli, kdy se takhle bavíme s lidmi, podnikateli, tak vlastně pochází k obrovské. Dochází k obrovské vlastně edukaci, jak se vlastně tvoří město, co to pro město znamená. Když jsme přinesli vlastně tabulku, kdy jsme ukázali investorovi, že každý projekt, i projekt, který není realizován na pozemcích města, který jakoby nevyžaduje technické požadavky na připojení a jenom vlastně investor chce, až to vybuduje, tak nám milostivě předá ty drahle udělané sítě, tak jsme mu ukázali, že za 10 let užívání tohoto území a provozu tohoto území jsme 25% podílníky na té investice do území, protože náklady na provoz tohoto území a údržbu vyjdou na 25% ceny toho zainvestování na hektar po 10 letech. A tudíž nás zajímá, jak je to vybudovaný, a nás zajímá a máme jasný záměr, aby naše peníze nebyly vyhazovány. Takže je potřeba vlastně i díky těm zásadám ukázat investorovi, developerovi či stavebníkovi, že město má jasný záměr nebo jasnou chuť vědět, jak je to vybudovaný, protože dalších 100 let se o to město bude starat a bude ho to stát opravdu velké peníze. Třetí věc je, aby ta funkčnost vlastně byla
zajištěná. To je, že tak, jak se to udělá, tak je to i vizitka toho investora i města. A tady dost deklarujeme to, že samozřejmě člověk, který si kupuje byt nebo dům nebo chce stavět, tak ho v první fázi zajímá pouze to, aby měl kde bydlet, aby našel peníze k tomu, že uskuteční ten svůj syn o bydlení, a moc ho nezajímá jako to, jak to bude vypadat za 2 roky. Ale samozřejmě i vy máte zkušenosti, že ve chvíli, kdy se ten člověk nastěhuje a uspokojí tu svoji primární potřebu bydlet, tak se začne zajímat o to, jak to vypadá okolo, kam může jít nakoupit, kde může trávit volný čas, a začne tlačit na město, aby to dobudovalo. A to je právě největší problém, že si to ty lidé, ty klienti vlastně toho developera neuvědomují na začátku a věří tomu obrázku, který je na billboardu, že jejich ulice bude vypadat tak, jak je na billboardu v tom PR-ku, že tam budou ty stromy a všechno a chodníky a zeleň, ale to město to nemá vlastně v územním rozhodnutí, ten projekt takhle nevypadá, jak to pak některý dobrý člověk ve Photoshopu dokáže vytvořit, aby se to prodalo. Takže vlastně ty zásady jsou důležité proto, aby ty lidé věděli, že ta užitnost poté, co uspokojí tu svoji potřebu bydlet, budou mít i uspokojenou potřebu se relaxovat, mít klidné zázemí pro hru dětí a bude to bezpečné místo. Takže vlastně ty zásady podle mě by měly být cílem, ne protože vyděláme peníze, ale že budou se rozvíjet tyto 3 pilíře, o kterých jsem mluvil. Tak, druhá část toho, co bych chtěl sdělit, je to, co musíte mít, podle mě, aby ty zásady pro spolupráci s investorem byly funkční. Za prvý je to výkonný orgán, to je někdo, kdo to bude uskutečňovat. Na Praze 7 samozřejmě je na to zřízen odbor, který řeší zvlášť smlouvy s těmi stavebníky, zvlášť potom právní oddělení. Nicméně je potřeba myslet na to, že zavedením nebo realizací těchto zásad vznikne obrovské penzum práce, kterou musí někdo administrovat, a je dobré mít na to odbor. U nás je to útvar městského architekta. Proč to sídlí tam? Tak je to proto, že je to ten styčný důstojník pro spolupráci s investory a on vlastně je řídí celou dobu nebo je provází po celou dobu přípravy projektu. Druhá věc je, že je potřeba nastavit strukturu průchodem úřadu. Pokud to myslíte vážně a chcete zlepšit vztah města a investora, chcete, aby to město se opravdu aby rostlo, a to kvalitními projekty, tak musíte tomu investorovi nabídnout lepší podmínky, než jsou v současné době v České republice. V Jihlavě trvá příprava větších projektů kolem 2-3 let a většinu tu času zabere diskuze samosprávných orgánů o tom, jestli bude tady chodník nebo zeleň, jestli má přednost cyklostezka nebo strom a jestli odvodnění bude takové nebo makové a jak se připojíme na kanalizaci. Toto je opravdu, kdy chodí ten investor samozřejmě ne úplně také šťastně, jde prvně za odborem dopravy, když si řeknu svoje požadavky, on upraví projekt, tak tu upraveným projektem jde na odbor životního prostředí, ten mu řekne, že takhle je to blbě, že on to chce jinak, a ten investor takhle putuje několik let, než se dobere cíle. My jsme zavedli úplně jinou strukturu spuštěním zásad, kdy vlastně do 60 dnů ten investor má vlastně vyjednáno ty samosprávné věci a může podat žádost o územní rozhodnutí do 90 dnů dohromady. To má i se schválenou smlouvou v minulém stavebním zákoně nebo v té předešlé verzi, to byla plánovací, teďka je to smlouva o výstavbě, má i schválenou zastupitelstvem a může žádat o územko. Tím, že útvar městského architekta řeší rozpory mezi odbory, je vlastně skupina pro výstavbu, kde jsou všechny odbory, ty to musí na jednom místě všechno vyřešit, dohodnout se a odchází vlastně jedno stanovisko tomu investorovi, jak to má dodělat ve chvíli, kdy komise pro architekturu, která je složená ze 7 externích architektů z celé republiky z zvučných jmen, schválí, že ten záměr je přijatelný z hlediska urbanismu města. Takže tohle celé trvá 90 dnů, my to garantujeme tou smlouvou a ten investor odchází s tím, že pokud splnil zásady, jak se ve městě staví, tak vlastně má takto potvrzeno, že může žádat o územní rozhodnutí. S tím tedy souvisí třetí bod, že ten investor, že město kromě výkonného orgánu struktury musí mít manuál, jak se staví, nebo stavební předpisy,
aby ten investor dřív, než přijde kamkoliv, věděl, jaké jsou ty zásadní podmínky toho, jak se staví, aby se to zkrátilo a nevymýšleli jsme si na jednoho něco jiného než na druhého. Takže pokud máme manuál nebo stavební předpisy, tak investor už ví, jak se v daném městě staví. Součástí těch stavebních předpisů je i způsob, jak se předává hotový projekt městu, to je s jakým způsobem si převezme město zeleň, kanál, chodník, silnici, zastávku a podobně. Tam jsou jasné parametry, za jakých podmínek se to převezme město. Takže vlastně ten člověk může okamžitě vědět, jak bude stavět a že to bude mít za těch 90 dnů povolený. To, co není povinný, abyste měli, než začnete, ale co je dobrý, je, a nám se to hodně teďka ověřuje, je připravit si investiční příležitosti města, protože dostanete se do určitě diskuze, zda neodrazujete investory. A pokud nebude odpovědí to, že je vlastně díky té krátké době lákáte do svého města zjednodušenou pro něj diskuzí nebo dialogem o tom, jak stavět, tak je tam ještě jedna věc, a to je mít nabídku investičních příležitostí města. Já jsem pracoval pro více měst, než jsem se stal politikem, a v těch městech jsme většinou zaváděli pasport majetku a příprava investičních příležitostí města. Města se dlouhodobě neumí starat o svůj majetek, neumí ho zhodnocovat a je potřeba vlastně dojít v každém tom majetku do nějaké finální hodnoty, bonity, a tu potom nabídnout investorovi k podnikání, umět nabídnout a korigovat vlastně i ceny, které jsou v místě, i způsob zástavby a vlastně doplňovat ten komerční trh nějakou možností města. Nemyslím tím, že by město mělo stavět, ale myslím tím, že by mělo vytvářet projekty, které budou postaveny i třeba developery za nějaké současné participace typu nefinančního spoluúčasti, že město místo toho, že prodá pozemek, tak naopak získá, dá pozemek za korunu, ale získá například v tom projektu část toho projektu, jako je například 100 bytů. To jsou věci, kdy to město pak posiluje svoje možnosti finanční i nějaké sociální a přitom vlastně se nezatěžuje ten aparát činností, kterou neumí. To poslední, co potřebujete, je trpělivost a čas. Neumím si představit, že bychom to... Má to strašně moc problémů, který si teďka zažíváme, o kterých budu mluvit v té poslední fázi. To je ve fázi, kdy vám řeknu, na co jsme zapomněli. Ale ta trpělivost je, i kdybyste nezapomněli na nic, tak se objeví něco určitě. A je to o tom, že vám to hrozně dlouho ty lidé, vlastně, či je to změna obrovská systému, tak vám budou minimálně klást otázky, pokud vám nebudou nadávat. A na to, abyste je vysvětlili a přesvědčili, že je to dobré, tak musíte mít čas. Proto nedoporučuji to dělat poslední rok před volbama, protože i ta dobrá myšlenka, pokud ji nebudete moci zavést nebo ukázat na někoho, kdo už to má zavedený a funguje to, tak se bude velmi těžko ustávat politicky. Protože pak jakýkoliv první opoziční politik přijde s tím, že zlevní příspěvek nebo něco udělá, protože to nefunguje, protože nebudete mít čas to aplikovat a ukázat, že máte pravdu. Tak, to je druhá část. Třetí část mého monologu bude o tom, na co jsme zapomněli. Takže to ještě neví ani Frank Bold, tak některé otázky vám přijdou, tímto zdravím pana Nezibu a přijdou vám do mailu. Nicméně ty věci, které jsme nevěděli, když jsme to schválili, je, jak se chovat, protože Jihlava vybírá příspěvky ode všech, i od vlastně rodinných domků, a ve chvíli, kdy se dostaví kus rodinného domku a podobně, tak bychom vybírali příspěvky typu 600, 500 korun a administrace toho je 10x dražší. Takže jak se chovat opravdu k těm drobným a jestli nestojí za to, si říct, že investiční poplatek příspěvek se vybírá až od třeba částky 5 000, tak jak je to u přestupků. Druhá věc, na co jsme zapomněli, je přechodná ustanovení, protože existuje strašně moc projektů, které byly zahájeny v jiném roce, než vy potom schválíte ty zásady a budete potřebovat opravdu si udělat názor na to, jak přejít z toho, co někdo už projektoval 10 měsíců nebo 2 roky, do toho, že najednou ve chvíli, kdy už to má vyprojektovaný, vy po něm chcete jiné požadavky, tak ty přechodná ustanovení je potřeba mít dopředu deklarovaný a ne je vytvářet po schválení. A trošku lépe zpracovaný manuál, to teďka také řešíme s Frank Boldem,
aby ten manuál, respektive ty stavební předpisy opravdu dostatečně pokrývaly ty potřeby toho města a byly srozumitelné pro investory. Takže to jenom bych chtěl říct, že tam o tom posledním bodu jsme věděli, že budeme dělat novelu těch zásad v červnu a že to do té doby dokončíme. O těch předtím jsme je podcenili a teďka zjišťujeme, že to není úplně jako dobrý. Tak, to za mě. Děkuju za pozornost, těším se na vaše případné dotazy. Já děkuju panu náměstkovi Satulání Jihlavě a teď bych otázky samozřejmě počkejme po posledním příspěvku, který nám přednese tady přítomný pan starosta Ondřej, doktor Ondřej Lochman, prosím. Ano, prosím. Pěkný den z Liberce. Ondřej Lochman, toho času starosta města Míchova Hradiště, 7. rok. A ještě tady mám cennou posilu Zuzanu Tomášovou, to je právě našeho města, tak tady proto, aby mě opravovala jako politika ve všech faktických. Tak. Děkuju za pozvánku sem. Já budu mluvit spíš o takových praktických věcech. Řekneme vám způsob, jak to děláme my v Míchově Hradišti. A to neznamená, že je to ta nejlepší cesta. Znamená to, že ta cesta, kterou jsme si my našli, a kterou se snažíme postupně zlepšit. Já bych poprosil Zuzanu, jestli může produkávat. Tak. Jo, tady. Tak. Jenom Jihlava, Liberec, to jsou velká města. My máme necelých 9 000 obyvatel, jsme stále středočeským krajem, aspoň doposud. A naše specifikum je to, že my jsme blízko Boleslavy a je tam tlak na to, aby jsme byli takovým, řekl bych, záložním městem pro Boleslav, tedy takovým tím, že u nás se bude spát, tam se budou vytvářet ty satelity, u nás budou ty logistické zóny a ty navazné haly pro Boleslav. Z jedné strany to jsou příležitosti získat do města nové lidi a nové firmy, z druhé strany musíte ten rozvoj zvládnout. A k tomu my jsme se začali vytvářet ty naše zásady. Chápu, že některým zastupitelům nebo jednotlivcům to může připadat, že si nad rámec zákona snažíme vybudovat nějaké svoje království a že možná také potenciální investoři utečou, ale my říkáme, že nám úplně nevadí, když utečou někteří, ale rozhodně jsme proti tomu, aby se zašpuntoval rozvoj města. A my chceme rozvoj, ale chceme si ho více regulovat. Všichni víme, že tady máme nástroje státní správy, přenesené působnosti, tedy územní plán, který definuje ten rozvoj, pak přichází stavební řízení a my jsme si tedy definovali, jak říkal pan Nezhyba, je takovou vnitřní normu města, vnitřní samosprávní dokument, který je vlastně tou třetí úrovní. A díky němu se nám povedlo některé projekty upravit, zlepšit. Řekl bych, že ty zásady vedly i nebo se staly takovou hrází, že některé projekty zastavily a možná nás i zastavili od toho, aby jsme jako vedení města udělali nějaký kiks pod různým tlakem developerů, který vždycky je a není úplně malý, protože, co si budeme povídat, firmy můžou opravdu vytvořit nemalý tlak, protože mají větší peníze než naše malé město a lepší, více peněz na to mít velikánský tým právníků. Takže to je pro ten úvod. Jak říkal pan kolega Zeman, neděláme to kvůli tomu, aby jsme si vylepšili náš rating a náš účet. Děláme to kvůli tomu, aby jsme dokázali najít balanc. Protože mnoho měst má otevřené územní plány, já nevím, jak to je v Liberci, ale vím, že územní plán tady je taky takový evergreen. My už jsme 8. rok od zadání a stále územní plán nemáme. A právě to nám taky hrozilo v tom, že nám budou vznikat velké rozsáhlé logistické zóny, které bychom asi úplně nepřivítali v té původní podobě, které přišly. Takže neděláme to kvůli penězům, ale kvůli tomu, aby jsme vytvořili balanc v dopravě, v životním prostředí a taky v tom, aby to bylo lepší místo pro život a nejenom místo, které bude mít různé zátěže na různých částech, v různých částech města.
Tak, Zuzana, tak já prosím Zuzku. Tak a teďka ten příběh a možná ještě jedna věc, taky tady zaznělo, myslím, že to bylo pana Zemana, informace o tom, o těch daňových výnosech. Samozřejmě město nějaké daňové výnosy má z firm, které v tom místě jsou, ale bohužel ten náš systém je daný tak, jak já vždycky říkám, že rozpočtové určení daní je především vytvořeno takovým způsobem, že peníze od firm odtečou do Prahy, tam se zatřepou, pak zasněží a pak něco spadne dolů. Nemáme asignovanou daň, nemáme asignovaný systém, tím pádem opravdu je pravda, že my, když se bavíme s firmami, o tom, jaký vlastně má přínos z toho, že v jednom místě je 40-tisícová hala a máme tam 1000 zaměstnanců, tak jaký je ten přesně daňový přínos, tak se potom většinou diví a myslí si, že vlastně všechny daně jdou do města a ono tomu tak není. Takže je tady ta diskuze, kultivuje to prostředí. Teďka k tomu našemu příběhu. My jsme v roce 2017, možná v tomu roku 2016, máme tam takový satelit za zámkem Mnichovohradišským a já jsem přišel do prostoru jako nový starosta, kdy tam platili takové různé dohody ústní a v tu chvíli byla potřeba do té zástavby nějakým způsobem vkročit a začít ji regulovat. My jsme město, které chce nové občany, takže my nechceme příliš omezovat bytovou zástavbu. Nicméně chceme, když developer staví bytovou zástavbu, tak aby také nabídl tu infrastrukturu, která bude kvalitní a která nebude jenom to, že přijde, vytěží a odejde. Tam to začalo a ten dotyčný developer se začal stěžovat na tom, že starosta si sám vymýšlí a hledá si po internetu různé pravidla, jak by to mělo být a že by měly být transparentní zásady a že by to mělo samozřejmě rozhodovat zastupitelstvo, což samozřejmě na konci rozhodovalo. Proto já jsem oslovil několik kolegů starostů a nasměroval nás do Říčan. Vy jste tam viděli prezentaci pana Nezhyby, že už v roce 2010 Říčany uspěli, nebo uspěli, bylo vyloženo soudem, že ty zásady jsou možné. A se starostou už bývalým Vláďou Kořenem jsme si dali setkání, kde nám vysvětlil, jak ty zásady fungují. Jejich 45-stránkový dokument jsme zúžili na dvě stránky v Mnichově Hradišti. Což se ukázalo jako efektivní, nicméně i bolestné, protože současný dokument má stránek 15, nebo asi tak, takže jsme v nějakém kompromisu. Každopádně cílem bylo vytvořit jednoznačný systém, který bude transparentní. A současně musím přiznat, že jako nový starosta v tom roce 2014-2015 jsem se snažil některým vlivům developerským vzdorovat a ten systém, že vás vlastně zastupitelstvo podle přesných pravidel jako starostu pověří tím, co můžete a nemůžete, když to zjednoduším, tak je opravdu potom, nechci se na to schválat, ale je potom pro vás mnohem jednodušší říct, že tady máte nějaká pravidla a když ty pravidla ten dotyčný developer nedodrží, tak starosta nemůže a jeho odbor nemůže rozhodovat v těch věcech stavebního samostatné působnosti v rámci toho procesu stavebního zákona. A řekne, pokud se nedohodneme na plánovací smlouvě dříve, dneska tady na nejpojmenované smlouvě o infrastruktuře nebo smlouvě o výstavbě, tak pokud se ty pravidla nesplní, tak já musím být stále proti a jinak se musíme dohodnout v zastupitelstvu. Tak samozřejmě ta hra z těch všech zastupitelů proti jednomu člověku nebo jednomu kolegovi, neúředníkovi, který zastupuje samosprávu, tak je úplně jiná. A potom taky se nestává, že najednou máte individuální kiksy, protože v tom máte celý systém. Takže my jsme zajeli do Říčan, získali jsme zde inspiraci, vznikla malá pracovní skupina ze zastupitelů místních podnikatelů, tak jak to vždycky bývá. Podnikatelé místní se snažili hájit své zájmy, hledal se ten správný moment a nakonec jsme se shodli, že zásady se budou vztahovat pouze na výstavbu v průmyslových zónách, na výstavbu komerční a nebudou se vztahovat na výstavbu rezidenční. V současné době máme i rozpracovanou část na rezidenční výstavbu, ale rozhodli jsme se tímto směrem nejít. Stále si myslíme, že jsme město, které má kam růst a není to ten případ, ten tlak, který bychom potřebovali řešit. Zatímco například Říčany řešili především tento tlak. Ty řešili to, že se jim město téměř dvojnásobilo a přestala být kapacita vody, kanalizace a tak dále. Haly byla teprve druhotná bolest. Takže my řešíme spíš ty průmyslové a komerční zóny. Takže to je ta motivace. Poslal bych další slide.
My jsme tady v roce 2018 schválili zásady, které v zásadě jednoduše říkali. My chceme transparentní pravidla, tady je představujeme. Každý stavebník, který staví stavbu na 600 metrů čtverečných, tak musí respektovat zásady pro výstavu města Mnichova a Hradiště, což neznamená nic jiného, než vejít v diskuzi se samosprávou, architektem města, odborem investic a rozvoje města. A tady právě v rámci tohoto procesu prostě jsme si vypinkali ten záměr, vytvořila se společná smlouva o infrastruktuře a o veřejném příspěvku. O tom příspěvku budu mluvit v dalším slajdu, ale je to velmi podobné v tom, co říkal pan Nezhyba. K tomu příspěvku přistupujeme tak, že celý i k té smlouvě, že ten celý proces je dobrovolný, protože zákon nám umožňuje to, že bychom to někomu nařídili. Je to norma samosprávy, je to norma na tom úseku samostatné působnosti. Já budu moc rád, myslím, že pan Janďovek tady o tom mluvil, já budu moc rád, pokud toto bude kodifikováno do stavebního práva, teďka budu trošku mluvit opravdu jako politika velmi ostře. Je tady přes 50 měst a jejich starostů a zastupitelů, kteří jsou poslední roky často různými firmami obviňováni z toho, jaký to jsou vydředuši a jak je vydírají a jak se vymýšlejí, jak co nejvíce z těch firm sedřít, jak se stanoví pravidla nad rámec zákona a končí to někdy soudy. Víc než těch 50 měst, kterým se věnuje potom konzultačně, ať už Frank Bolt nebo advokáti Zahumenští, abych tady udělal reklamu konkurenci, tak a určitě ještě jsou další, a nicméně jsem narazil na tyto dvě kvalitní společnosti, tak prostě si myslím, že za tu snahu o to vytvořit kvalitní veřejný prostor, který i za 10 bude kvalitním veřejným prostorem a nevznikne nějaká zátěž, která bude neúnosná, by si ty samosprávy neměly slízávat takovou nálepku, ale mělo by se to stát normou. Například v Bavorsku, a to, co ten systém Bundeslandu v Bavorsku je přesně jasný, kdy podle tabulky je dané, kdy investor jakého typu, při jaké zátěži, nechává v té dané samosprávě vlastně část nebo jakby kompenzaci za to, že vytvoří někde nějakou zátěž. A jasně dané, na které oblasti to jde, školství, doprava, infrastruktura, sociální věci a tak dále, protože každá z těch věcí může mít trošku jinou zátěž. Takže to je ten vstup a to je to, co jsme vytvořili. Na dalším slajdu uvidíte, že my vlastně máme takový proces, kdy ten dotyčný developer, pokud je postižen těmito zásadami tady na 600 metrů, tak v rámci územně plánovací informace, kterou dostane, tak po té informaci z odboru územního plánování, taky na náš odbor rozvoje města, kde oni je dopředu informují, tu informaci máme taky na webových stránkách a ten developer prostě je směřován, ať už na ten odbor nebo k vedení města, aby představil svůj záměr. Tady je ta první varianta, která se týká výše příspěvku. My jsme tenkrát vlastně říkali, a říkáme to dodnes, my chceme plánovací smlouvu tak, aby se vyřešila veřejná infrastruktura, ať už to jsou pozemky, nebo to je veřejná zeleň, nebo to je mobiliář, nebo to jsou cesty, a tam se samozřejmě potom díváme na to, jestli je to cesta účelová nebo veřejná, tak tam si v té části dříve plánovací smlouvy, dneska nepojmenované smlouvy o veřejné infrastruktuře, si vyhádáme ten veřejný prostor. Na konci by vždy mělo být to, že ten developer to předává městu, aby tento prostor spravovalo. V rámci toho se samozřejmě musí najít ta únosná míra, to jestli město bude mít na správu toho veřejného prostoru, jak má být rozsáhlý, protože jsou taky areály, které se vytvářejí vnitřní infrastrukturu účelových cest a pak by chtěla, aby ty účelové cesty převzalo město. A to si myslím, že už není věcí města, respektive u vás statutárního města, či v hlavě, protože to by se taky mohlo stát, že na začátek, na konci, nebo na začátku, nakonec bude plot a bude to vlastně vnitroareál, nebo ten plot tam nebude a pouze město zatížíme tím, že bude spravovat ty komunikace, kam budou jezdit nákladňáky.
Takže to je ta věc té plánovací smlouvy dříve a potom tam máme ještě část finančního příspěvku, kde vlastně pokud ten dotyčný subjekt zatížil dopravní infrastrukturou město, tak vlastně za vytvoření metr čtvereční toho svého záměru byl požadován příspěvek 450 korun a za technickou infrastrukturu, pod kterou spadají kanalizace a vodovody, zatížení této infrastruktury, není to připojení fyzické, protože to, jak bylo vysvětleno panem Nezřibou, není možné vlastně tady to požadovat v příspěvek, tak tady to je za to, že pokud vlastně, ta logika je, zatížíte svojí výstavbou nějak tu celou infrastrukturu, za nějaký čas město bude potřeba vytvořit nebo rozšířit čistírnu, bude potřeba vytvořit nový vrt a ta logika je, tu, který odebírám, tak to město roste a nemůže ufinancovat, vlastně vytváří vnitřní dluh a nemůže celkově ufinancovat to svoje bytí. Ano. My máme akciovku, v které jsme podílníkem jako obce. A v případě, že se intenzifikuje čistírna, tak obec samozřejmě tím hlavním spoluinvestorem. Může to být jiný. Jo, já proto jsem říkal na začátku, že to je naše cesta a určitě je potřeba se na to dívat. A pak jsou obce, které to mají ve své správě. Jo. Tak dotazněl, jestli máme ve svém vlastnictví infrastrukturu. Každopádně ta logika byla, a my tam máme bývalý areál Liazu. Liazky většina z nás znáte, ty nákladňáky, ty se tam montovaly, ten areál zůstal opuštěný a dokonce tam máme obrovské pole vedle, které se je vedle obchvatu a počítalo se v územním plánu s tím, že by to měl být majetek města. On potom byl, když se plán dělal územní plán, tak z toho byla církevní restituce a pak samozřejmě stejně jako u našeho letiště Hoškovického, které je na našem katastru, nastalo to, že město si připravilo nějak územní plán počítajíc, že bude mít pod kontrolou nějaké území a nakonec to je v majetku někoho jiného a nastaly tyto složité momenty. Takže my jsme k tomu přistoupili takto a vlastně ten dokument byla ta dvoustránka a potom vzory plánovacích smluv. Vytvořili jsme si fond rozvoje města, tam ty příspěvky směřujeme a vždy v té plánovací smluvě bylo přesně zepsáno, na co to ten investor, na jakou část infrastruktury ten příspěvek směřuje. Vždy to bylo o diskuzi s těmi investory. Musím říct, že s tím prvním investorem právě v rámci areálu Liazu jsme došli k velmi dobré dohodě o veřejné infrastruktuře i o příspěvku. Tam to bylo prakticky bez problémů. Obou straně nějakým způsobem nakonec jsme si to vlastně opilotovali tady ten vztah. A řekl bych, že to funguje. Neříkám, že to je skvělé, protože nemůžete myslet na všechno. Nám se třeba povedlo to, že, jak tady někdo říkal, myslím, že to byl pan Zeman nebo někdo jiný. Ve Photoshopu to vypadá krásně, my jsme tam chtěli mít pěknou zelenou alej. Projekt se připravil, udělal do stavebního řízení a ve finále se zjistilo, že zrovna v tom místě, kde má stát ta alej, tak má cetin obrovské. Vypadl jsem? Nebo? Ne. Tak má cetin obrovské vedení a teď tam ty stromy nestojí. Jo? Měli je špatně, neměli je správně zakreslené ve svých pasportech, takže na některé věci prostě se vám vždycky může stát, že se vám to nepovede, ale z toho hlavního se tato spolupráce povedla. Já teda zrychlím, že bych tady byl na půl hodiny. Tady já mám jenom některé příklady. To je ten bývalý areál Liazu, kde tedy vznikla 17-tisícová hala, v tomto brownfieldu, jak by se řeklo moderně. A my jsme tam byli úplně na začátku. Možná, že částečně jsme tady vnímali, že pro město je zajímavé mít ten příspěvek na infrastrukturu, aby jsme se potom mohli věnovat bezpečným přechodům a kamerám a případným radarům na nákladňáky. Ale vlastně to skončilo tím, že jsme hodně pracovali s tím veřejným prostorem. Jsme tady v roce 2016, kdy to začalo. Kdybych se na to díval dneska,
tak vám řeknu, že ta hala má být taková, že má ještě mít zelenou střechu, což už v těch nových zásadách máme. A vlastně pak tam uvidíte praxi s Kofolou, s kterou připravujeme dohodu, a ta už nemá problém s tím souhlasit se zelenou střechou. Viděl jsem tam taky vašeho pana kolegu Felcmana, ten byl u nás v tom procesu, kde my jsme měli takový proces, kde jsme vlastně vytvářeli regulaci pro to pole vedle Liazu bývalého. A i v rámci toho vlastně používáme teďka tu podmínku ze Zosky, Středočeského kraje, nevím, jak to je v Libereckém kraji, jestli to tady máte taky, ze Zurky, kde je 40% nezastavitelné plochy, tedy 40% musí zůstat zelených. Takže to jsou ty naše hlavní podmínky. Nicméně jedna z těch prvních praxí byla tato hala, dneska tam je logistický areál Deutsche Bahn Schenker. Nejsme úplně hrdí na to, že tam je jenom logistický. A je to o tom, že spíš tady tu logiku se snažíme regulovat. Tak, když půjdeme dál, tady máte výsledek toho jednání. My jsme se tam, tady na tom chci ukázat, že každý ten záměr má svoje dopady. To znamená, má to dopad nějaký z hlediska dopravy. My jsme tady chtěli, aby firma vypracovala architektonickou studii na řešení celého uličního prostoru. Tím pádem je tam teďka vybudovaná první část cyklostezky a víme, jak pokračovat dál v tom celém úseku, protože ty nákladňáky samozřejmě jezdí po té 610 na sever a jih a snažíte se, aby to bylo bezpečné. Pak tam byla vybudovaná nějaká infrastruktura, mobiliář, zastávka a máte tam i tu věc bezpečnostní, pohybuje se tam mnoho mezinárodních společností, mezinárodních dělníků, kteří pracují na Protiv Automotive, takže jsme tam třeba prosadili to, aby ta společnost vytvořila tu, aby nám tam zajistila kameru a napojila na městský kamerový systém. Vše toto bylo v souladu s požadavky architekta města a na konci se nám povedlo samozřejmě tak, jak to má být, že ta část, kde byl chodník a od revoluce se to nevyrovnalo a byl to chodník obecní na soukromém pozemku, tak ty soukromé pozemky jsou dneska předané městu a vlastně se vyrovnalo to, co je městské, to, co je krajské a to, co je soukromé. Jinak to většinou opravdu dopadá tím, že se tam hádáme o to, jak vlastně bude vypadat ta úprava. Já budu pokračovat dál. Řekněte mi, kolik mám času, jestli už jsem minus 5 minut. 5 minut. 5 minut. Další věc je, tady je třeba příklad komerční zóny. Přišli za námi tady pánové z Trey Real Estate Czech Republic, že chtějí postavit obchodňák. My jsme nejdřív zvažovali, chceme. Ona tam už obchodní zóna byla, tam vidíte tu modrou střechu, to je Penny Market, to už je dneska předělané. A začali jsme s nimi vyjednávat o té podobě. Když tam dáte další slide, poprosím Zuzanu. Těch ústupků tady nebylo moc, my jsme se totiž nakonec v radě shodli, že nám tady ten retail na konci města úplně nevadí, protože my jsme taky město, které je na křižovatce směrem na Mimoň a Lidl v Mnichově Hradišti má obrovský obrat. A to není jenom kvůli Mnichově Hradišti. A současně sídliště je zhruba 200 metrů od tady toho místa, takže lidi tam můžou dojít pěšky. My většinou řešíme, jestli jako chceme za městem, nebo nechceme za městem nákupní zónu. Povedlo se nám dohodnout na snížení obchodních jednotek a potom tam jsou věci, které se týkaly spíše prostupnosti území, nějakého reklamního smogu a zase toho okolí. Pokud tam dáte další slide, tak oni přišli s nějakou variantou, první upravená, a když tam dáte ten další, my jsme ten celý záměr rozšířili, vlastně tam vidíte tu cestu, která vede v Kaštanové aleji a vlastně se na to dívali, odkud tam lidi chodí, kde se nám zintenzivní ten pohyb osob a vlastně za tím novým obchodním centrem architekt města myslel na to, aby tam byl správně budovaný chodník. Nemohli jsme ovšem udělat křižovatku, která tam vede v té severní části u té hlavní, protože tam ještě nemáme hotový projekt, který vede od náměstí až po křižovatku z 268. Takže tady na to je ten příspěvek, protože samozřejmě, když tady vytvoří firma takovouhle komerční zónu, tak tím výsledkem je, že tam ještě proudit více lidí i pěšky, což je žádané, ale potom chcete mít bezpečnou křižovatku. A my se k tomu stavíme tak, že když někdo vytvoří takto velký záměr, který přiláká více lidí, je tam větší zátěž, tak musí vytvořit
příjemné prostředí v okolí a bezpečné prostředí v okolí a dobře proudící dopravu. A to je ten příspěvek, tak jak to my vnímáme. Proběhla dohoda a firma potom vlastně vybudovala všechny ty pěšiny, cesty, chodníky. Zase zpětně, když se na to dívám, myslím, že jsme prohráli dvě věci. Vždycky se člověk učí. Nejhorší, když se učíte ze svých chyb, je lepší učit se z cizích chyb. Myslím si, že ta budova měla mít zelenou střechu, i když je tam hodně technologií a měla být o metr nižší. Ale to už se v rámci toho procesu tenkrát nepovedlo uhrát, když už jsme se rozhodli, že budeme akceptovat, že tam ten obchodní dům bude. Tak poprosím teda ještě dál, já to trošku zrychlím. Pak jsme tady měli jednu takovou věc, na které že ty zásady velmi dobře zafungovaly jako taková hráz. A taky to byla pro nás inspirace, jak je všechny změnit, nebo jak vlastně změnit a transformovat ty zásady, vylepšit je. Byl to záměr společnosti VGP, která chtěla logistické centrum právě na tom poli vedle Liazu, současná církevní restituce. Pokud tam dáte další slide, tak bude vidět poprosím o další slide, tak tam bude vidět Tak tady je vidět, s jakým záměrem společnost přišla. Dohromady 90 000 metrů skladových ploch. V porovnání, kdybyste viděli níž, tak tam je Lias. No a my jsme začali velmi přemýšlet, co s tím. Chtěli se připojit, jak vidíte, na 610, ani ne na obchvat. Bylo by to nějakých 400 kamionů denně, takže 200 dovnitř, 200 ven. To je těch 400 jako obrátkou. Tyto společnosti přistupují tak, že chtějí jenom půdorysy a do toho potom dostat něco fyzického, to znamená, povedlo se jim potom sehnat terminál PPL, zvažovali, že by tam měli skladovou část pro rohlík.cz a tak dále, různě jako se bavili o tom, co jsou ty zájemci. Deutsche Bahn, Schenker tam taky byl jako možnost. Byly tam různé varianty, o kterých se i veřejně mluvilo. A výsledkem bylo to, že my jsme začali mít spor sami se sebou, k tomu vznikla ještě velmi jako nepříjemný tlak zvenčí, řekl bych, že jsme to tady možná podcenili politicky, že vznikla i rozsáhlá petice, nicméně ty zásady jsme si stále drželi a ta společnost velmi, velmi tlačila na to, že chce postavit tyto haly. Skončilo na tom, že tam nebyl jednoduchý příjezd, my jsme trvali na tom, že na 26, že na silnici 610 příjezd možný nebude, a že bez dohody na těch zásadách není možné dát pozitivní vyjádření města, kladné vyjádření města ve stavebním řízení. Když to posunete dál, tak probíhala nějaká diskuze. Tohle je poslední návrh od té společnosti, kde už vidíte, že je úplně jiné rozvrstvení těch hal, jsou tam zelené střechy, jsou tam cesty, myslelo se tam na pěší a tak dále. Nicméně nakonec to nedopadlo dohodou a to protože prostě my jsme se tam dohodali upřímně asi rok a to napojení na ten obchvat je tak složité, že společnost nedokázala vykoupit pozemky a v danou chvíli už od roku zhruba se nám vlastně nehlásí a zatím předpokládáme, že od toho záměru upustili, aspoň říkali, že zatím to je pro ně neaktuální. Nicméně chci na tom ukázat, že pokud se podíváte na ten původní obrázek a na ten současný, tak i pokud je někdo, nevím, jestli se to ještě stále dělí na levičák, pravičák, nebo jakkoliv jinak, ale prostě pokud budete souhlasit s tím, že nějaká část územní plánu, ten pozemek má nějakou hodnotu, nechceme být ti, kteří zcela prostě řekneme, že to otočíme na pole, no taky někdy úplně nejde, nebo jde, ale musíte jít do soudního sporu, tak ale ovšem existuje plno různých nástrojů, jakým způsobem vniknout do toho procesu, nezastavit ten rozvoj a chtít, aby teda město se rozvíjelo, ale v nějaké segmentaci. A taky tak, aby například máme v Mnichově Hradišti problém s tím, už dlouho se to jmenuje Ostrov svaté Anny, jak říkají místní, drábské světničky se vždycky rozpálily a v části území nepršelo. Když se udělá dálnice, tak se to zhoršilo a čím víc plechových střech tam máme rozsáhlých, tím se to také zhoršuje. Že se vytvoří termický blok, který jde nahoru. Takže pro nás třeba ty zelené střechy jsou jako velmi podstatnou částí té celé hry a zadržování té vody v krajině. Samozřejmě potom jde o to, aby jsme tam přilákali investory, kteří nebudou závislí jenom na logistice nebo automotiv. Ideální tam je mít i někoho jiného, ale to samozřejmě je složité, protože ten pozemek musí být především váš. Chci na tom jenom ukázat, že takový může být výsledek, ale stále to taky nemusí být to, na čem se v tom místě shodneme. Tento projekt teďka spí. Poslední věc, pak už, když tak to nechám, jenom abyste si dočetli tu prezentaci, tam nechám
My jsme si tady na tom vytipovali s tou společností VGP, vytipovali slabá místa našich zásad. Neustále jsme se hádali o to, kdy nám ta společnost říkala, že vlastně jako vybudují takový rozsah komunikací a že by to mělo být odečteno od příspěvků, nebo že bychom si měli převzít cesty, které ovšem jsme používali za účelové, ne veřejné. Oni říkali, že ty cesty můžou být potom veřejné, průjezdné, protože s tím nemají problém. Nicméně my si nemyslíme, že město by si je mělo spravovat, protože ta zátěž tou kamionou dopravu je tak rozsáhlá a vlastně není to věc pro nás úplně potřebná. Takže jsme si vytipovali x oblastí a pak, když půjdete dál v tom, na další slide, a tady to ještě ukázka regulací v tom území, to jsou výškové metry, tak se dostanete, poprosím ještě dál k té Kofole, tady budu velmi rychlý, u dalšího projektu, kdy společnost Kofola, která má v Krnově jednu fabriku, druhou v Žilině a třetí má v Mnichově Hradišti, tak už jsme jeli podle v zásadě nových zásad. Když půjdete na další slide, tak bude vidět, že ten rozdíl mezi prvním a druhým návrhem, Kofola u nás jezdí podle obytné zóny, my jsme potřebovali, aby se nám připojila na obchvat. Oni přišli s tím, že se připojí, že chtějí postavit rozšíření haly. Tam je problém, že to je jedničková půda, nicméně je to jedničková půda, kterou stát prodal Kofole na výstavbu. Jo? To ještě bychom se museli bavit o jiných procesech. A v územním plánu to máme. Tu jedničkovou půdu to ještě nějak jako řešíme, jestli vlastně obecně jsme vůbec s tím v pohodě nebo ne, protože město tam vlastní několik pozemků klíčových u příjezdu. Ale krásně na tom záměru vidíte, že zatímco v měsíci 9/2019, proti měsíci 6/2020, objem té haly se změnil, myslím, že nějakých 15-20%, tak též ty plochy, které jsou venkovní, dohodli jsme se tam na odhlučňovacích variantách zdí té haly, na zelené střeše, na příjezdu dále od té obytné lokality, řešíme tam výsadbu. Tento záměr teďka taky spí, ale není to z důvodu, že jsme se nedohodli, je to z důvodu toho, že koronavir zbrzdil gastro natolik, že Kofola zatím neví, jestli to bude realizovat v danou chvíli, jo, protože finančně je to pro ně složité. Tak všichni tady na mě koukají, už jsem dávno neměl mluvit a já tam ještě moc slajdu, tak to zkusím jen tak proběhnout. Ty naše zásady jsou ke stažení na webu. My jsme ten proces velmi sformalizovali, aby jsme nemohli být napadnutelní, že si něco pečeme si z developery na radnici, takže je tam jasně popsaný proces, kdy, kdo, co přinese na radnici, jaký záměr, jak rychle se k němu vyjádříme, tak jak říkal pan Zeman, aby jsme to taky příliš dlouho nezdržovali, aby bylo jasné, jestli ten investor má šanci, nemá šanci s tím záměrem. A když půjdeme na další slide, tak my jsme vlastně vytvořili nové zásady, ty už jsou od 16.12.2020 usnesením potvrzeny našeho zastupitelstva. Najdete na těchto webových stránkách, které tam jsou zmíněny. Řekl bych, že to je docela kvalitní záměr, který jsme vytvořili s dvěmi právními kancelářemi. Několikrát ho si ho nechali oponovat a došli jsme k něčemu, s čím jsme poměrně spokojeni. Uvidíme, jak to bude fungovat dál v tom procesu. Za rok vám třeba řeknu, že jsme udělali nějakou další chybu, nebo to je to nejlepší, co jsme mohli vymyslet. A když se podíváte dál, tak bych chtěl říct, že zůstalo 600 metrů, na to jsme se shodli. Je možné peněžní anebo věcné plnění. Celý proces je formalizovaný a je vždycky nutné podotknout, že celý ten přístupení k diskuzi o zásadách je dobrovolné. Tudíž my nespochybňujeme možnost vlastníka a investora kdykoliv do stavebního řízení, to je jeho rozhodnutí, je taky jeho rozhodnutí, jak to stavební řízení proběhne, pokud chce spolupracovat s obcí nebo ne. A pro nás potom jsou ty zásady velmi klíčovým dokumentem. Na posledním slajdu nebo předposledním, když ještě to posunete, my jsme i rozmělnili ten finanční příspěvek, tak, aby byl co nejvíce férový. Jsou tam vlastně příspěvky, který je základní složka, která vždycky říká, že nějaká zátěž vznikne. Pak je tam dopravní infrastruktura, rozvoje vodovodu či kanalizace a modrozelená infrastruktura. Když to velmi zjednoduším, ale trošku složitější, to velmi zjednoduším. Pokud někdo postaví halu, dá jí zelenou střechu, nepřipojí se na kanalizaci, protože má vlastní vodovod, což je třeba příběh Kofoly, dopravní infrastrukturu je těžké nezatížit víc, ale jsou některé sklady, které skladují věci venku a jenom se zvětšují ten svůj sklad a je možné, že ji nezatíží, tak ten příspěvek může být poměrně nízký.
V případě, že zatíží všechno a naopak vznikne na zelené louce a ne v brownfieldu, tak vlastně ty zásady preferují to, že brownfieldy vlastně mají zvýhodnění proti tomu, když někdo staví na poli na zelené louce. Tak a tam už asi konec. Tady jsou popsány ty jednotlivé body, čemu to směřuje tady, kdo potom co přejímá, jak se vypořádáme s majetkem. A pro nás asi tak alfa omega jsou vždycky dopravní dopady a bezpečnostní dopady toho záměru. A pak už asi poděkování, doufám. Není? Jo, tak děkujeme za pozornost. Víme, že jsme byli dlouhý, omlouváme se. A Zuzaně děkuju zatím za klid. Dobrá, tak já děkuju. Tak já děkuju, že jste tady vydrželi všichni až do této chvíle, kdy vlastně přichází možnost na otázky. V tuto chvíli je připojeno zhruba 7 zastupitelů. Vidím Květu Vinklátovou, Davida Nejedlo, Honzu Marka, Jindřicha Falcmana. A v sále jsme přítomní, teďka vidím 4 zastupitelů, 5 zastupitelů, 6 zastupitelů s panem Gubišem, 6 zastupitelů. Tak děkuji za to a ptám se teďka tady v sále, anebo jestli se někdo hlásí, takže nevidím. Vidím Květu Vinklátovou přihlášenou. Zdravím Ondřeje Lochmana. Já se omlouvám, přihlásila jsem se pozdě, takže jsem slyšela jenom část a zeptala bych se na takovou úplně prostou otázku, protože vím, že Ondřej Lochman nebylo jediné místo, které se prezentovalo, tak bych se zeptala všech, kteří mají tuhletu zkušenost. Já za ty zásady připravované a doufám, že je schválíme, jsem moc ráda. A to, co se jako protipol ozývá nejčastěji, i konec konců od některých zastupitelů, je, a tak bych ráda to vyvrátila nebo potvrdila, je obava, že vlastně tím ztratíme potenciální investory. A to ať už tedy v té části těch firemních investorů, takže vlastně tím jako odradíme ty lidi, kteří chtějí ty svoje domečky. Já si osobně tohle nemyslím, protože si myslím, že Liberec je žádaná lokalita, ale ráda bych slyšela od vás, jestli ty zásady nějakým způsobem negativně změnily ten pohled investorů na vaše města. Děkuju moc. No, tak já bych poprosil pana doktora Lochmana a potom možná, jestli ještě pan Vít Zeman, tak jestli by jeden po druhým mohl. Prosím, pane. Tak krátce by se možná nejdelší. Já myslím, že ten pohled je takový, že je zaprvé, že je vidět, že jakoby samospráva má nějaké slovo. Myslím, že jsme jako poměrně respektovaní, ale ne zatracovaní. Řekl bych, že k nám investoři chodí s tím, že chtějí rozumět té věci a většinou chtějí hledat dohodu. A řekl bych, že to patří jako k kultivaci toho prostředí. Nezaznamenal bych to, že by najednou zájem úplně nebyl. Jsou samozřejmě diskuze o tom, někteří investoři vedou diskuze o tom, jestli zelená střecha opravdu musí být, jestli musí být takové či oné připojení, ale zatím jsem si nevšiml, že bychom měli nějaký úplně jako pokles zájmu investorů. Spíš bych řekl, že to je koronavirem. Před koronavirem jsme naopak jako praskali ve švech. Já myslím, že ta situace je úplně jiná. Jestliže bydlíte, teď nechci nikomu blížit, ale ve Friedlandu, ve Wandsdorfu, nebo někde, kde není tak dobré dopravní připojení a vlastně není tak velký zájem investorů. Pokud se potřebujete trošičku, aspoň jako, když bych to řekl, nějaký zájem a potřebujete to místo kultivovat, tak si myslím, že ty investoři většinou jako mají zájem o to, oni si to prostě spočítají. Myslím, že co je nejdůležitější, je vlastně na začátku být jasný, transparentní. Oni si to spočítají a přijdou s vámi se o tom bavit. Je důležité to nepřestřelit, tím myslím, že příspěvek na infrastrukturu je vlastně jakoby nějaká služba, která je tou vzájemnou motivací nebo tou jakoby tím tou kompenzací, ale to není, jak říkal pan Zeman, to není jako o penězích. Je to o tom, aby pochopila ta druhá strana, když něco vybuduju a těžím, tak musím vybudovat to veřejné prostranství kolem, aby to dávalo smysl a aby ta moje firma tam byla dobře respektována. Třeba vím, že ta firma, která dneska spravuje Lias, tak ta jako vždycky říkala, ano, my bychom chtěli, aby jsme tady vytvořili takový chodník, takovou zastávku, tohle to rozhodně, ano, tohle podpoříme, chceme, aby jsme tam byli vnímaní dobře, v té celkové investici je to pro nás rentabilní.
Takže já si myslím, že to spíš kultivuje ten prostor. Neříkám, že to některé neodradí, ale upřímně myslím si, že ať už je to Varnsdorf nebo Mnichovo Hradiště nebo Brandýs nebo někdo kolem Prahy, tak si vlastně ta reprezentace musí říct, jestli jako chce ty logistická centra, chce takový či jiný druh výroby, to si stanovuje v územním plánu a jsou samozřejmě nějaké možnosti navíc, které si může stanovit touto normou a vést tu dohodu. Samozřejmě jsme vedli diskuze o tom, jestli to není moc sešněrované, ale myslím, že ty poslední zásady už jsou opravdu tak jako férové, že ten investor, který se snaží, tak může různé složky plnit a tím se mu vlastně jakoby odpouští ta kompenzace těch financí, ale vytvoří tím co jako nejlepší svůj prostor, protože má lepší jako barák, lepší zázemí a má hezčí veřejný prostor. Nemyslím si, že Liberec úplně tak, jak ho znám, že by, záleží, jak ty dva zásady budou tam postavené, ale myslím si, že jako z principu tam budou, já znám ty jihlavské trošku, ty mi přišly, hlavně na tom začátku, když jsem viděl ty principy pro developery, tak mi to přišlo velmi jako dobré a myslím si, že Jihlava i Liberec v tomto jsou souměřitelný, takže za mě nemáme ten problém s odlivem. Pane víte Zemane, zkuste nám prosím odpovědět. Za mě myslím, že jedna z těch dobrých odpovědí je to, že v Brně to chcou sami developeři. Jihlava nemá tak dlouhé zkušenosti, aby mohla říkat, jestli nám to odradilo nebo přilákalo investory. Můžu říct, s čím argumentujeme my, ale je potřeba vnímat to, že jsou města, kde sami developeři chtějí mít tyto transparentní podmínky pro vstup na území města, protože jsou mnohdy, není to jen město, které chce, ale jsou opravdu mnohdy lobováni vlastně městem. A transparentní podmínky pro vstup do území jasně říkají, co bude. Takže pokud chcete tu naši argumentaci vědět, tak naši argumentace je postavena na číslech a to, že stavební inflace byla za poslední 3 roky zhruba mezi 8 až 12% a je potřeba si říct, že 100 milionový záměr za 1 rok ztratí 10 milionů a za 3 roky je to 30 milionů, který ztratí, pokud to ten investor nemá. Pokud my říkáme, tady se staví tak, že místo 2 let přípravy vašeho projektu jsme schopni ho zkrátit společnou iniciativou na 0,5 roku a přitom to finanční zatížení v Jihlavě je 0,7% na ten metr, tak to znamená, že vlastně ta výhodnost je jako daleko větší, než je ta ztráta. Takže když si vezmu, kolik si berou realitní kanceláře prakticky za něco, berou si 4% z nějakého zisku, my si bereme 0,7% z toho nákladu a je to prostě, jo, když si vezmete, kolik stojí třeba byt, tak ta realitka si vezme 4%, my si bereme 0,7%. To zdražení není vůbec relevantní jako argument. Naopak, zkrácení té doby přípravy je v řádek desítek procent, kdy ten investor ušetří, transparentnost ušetří. Dosavadní situace, myslím, že i v Liberci je, že každý investor, který přichází, tak nabízí městu určitou participaci na rozvoji toho území, což může být zastávka, chodník, kus silnice. Toto probíhá, my jsme teďka schválně porovnali to, co nám přislíbila firma, něco podobného, jako je logistika v území udělat. A my jsme řekli, my po vás v tuto chvíli nic nechceme. A na základě velikosti té plochy zastavěné, když jsme vyčíslili vlastně ty náklady, které po nich chceme, tak když udělají ty adaptační opatření nad rámec zákona, tak zjistili, že vlastně zaplatí naopak městu o 10 milionů míň, že to opravdu není o tom. Ale je pravda, že 2 roky čekali, než jsme ty zásady dodělali, 2 roky čekali, než bude masterplán a donutili jsme je předělat celou dokumentaci, aby ten projekt byl kultivovaný pro to prostředí a aby vstupoval do toho území opravdu citlivě na základě nějakých znalostí o adaptační strategii města. Takže ta firma 2 roky čekala, ale vlastně ve finále zaplatí méně, než měla na začátku, kdy nebyly žádné podmínky a jen tak chtěla vlastně tomu městu něco dát. Takže se vlastně divili, že NIKA zaplatí o dost méně, než měli na začátku. Takže není to o tom, o těch penězích. Opravdu argument, že to bude dražší, je politický, ale nezakládá se na číslech. Tak jo, děkujeme, pane Zemane. Vidím teďka pana zastupitele Jindřicha Felcmana, takže prosím, pane Felcmane. Já jenom děkuju.
Dobrý den. Slyšíte mě, vidíte mě, jenom mi to prosím potvrďte. Slyšíme a vidíme. Bezvadný. Já se chci jenom zeptat pana Nezhybis Franka Bolda na tu otázku přiměřenosti těch nákladů, protože samozřejmě, že jako právníci cítíme, že přiměřenost je klíčový pojem, ale ďábel je skrytý v detailu a ďábel je teda v tom vyčíslení těch nákladů tak, aby byly přiměřené. Já znám ty zásady v Mnichově Hradišti, i teďka jsem studoval ty jihlavský, tak když je tam třeba příspěvek těch jihlavských zhruba nějakých 250 na metr zastavěný plochy, což třeba bychom mohli zjednodušit na nějakých 25 tisíc korun na byt, tak pravda je taková, že my jsme se s kolegyní zabývali analýzou jako skutečných nákladů na veřejnou infrastrukturu vůči obytné zástavbě. A pokud se tam započítají ekvivalenty třeba na mateřskou a základní školu, a pokud se tam započítají ekvivalenty na veřejné prostranství a ulice, dokonce kdybychom jsme tam započítali všechny ty sítě, tak třeba na jeden pozemek rodinného domu to vychází na nějakých 1 200 000, jo, že jsme úplně kde jinde. Když tak mě opravte, jestli dobře chápu ty zásady, že oni fungují tak, že je to příspěvek, ale to, že si zasíťování těch svých pozemků ten investor i nadále dělá za svoje peníze, včetně dopravní technické infrastruktury a veřejných prostranství, to asi tak musí platit i v tom Mnichově Hradiště a v té hlavě. A tenhle ten příspěvek je jakýsi nadstandard navíc. A nebo je to jinak a nepochopil jsem to. A jestli máte nějaké vyjádření k tomu, co jsou teda přiměřené náklady vůči obytné zástavbě. Já se dovolím moderovat. Tak pan doktor Nezhyba odpoví a potom se hlásil pan Ondřej Lochman a jestli by mohl pan náměstek z Jihlavy odpovědět taky. Já začnu z té druhé, od konce. Vy jste zmínil to, co si ten developer vlastně musí vybudovat v rámci smlouvy o výstavbu nebo se plánovací smlouvy vlastně proto, aby ten jeho záměr vlastně vůbec mohl být umístěný. To je ten stavební zákon, paragraf 88, který říká, že takováhle smlouva vlastně musí být s vlastníkem dopravní a technické infrastruktury uzavřena, aby vlastně ten záměr vůbec mohl být umístěný, jinak se to řízení vlastně do té doby přeruší, než je uzavřena. Tak ten developer vlastně staví, tak to staví za svoje peníze, předpokládá se to, že takovouhle vybudovanou infrastrukturu potom předává městu a toto se vlastně nezapočítává jako to nefinanční nebo věcné plnění do ten investiční příspěvek. Tohle je vlastně něco, co je skutečně požadavkem plynoucím zákona a v tomto smyslu asi to mohu zjednodušit ano, že ty zásady pokrývají primárně to, co jde vlastně jakoby nad rámec uvedeného. Nicméně tím, že se vlastně ten investiční příspěvek vlastně vypočítává, teďka právě Mnichovo Hradiště se, řekněme, podstatně liší od Jihlavy a ostatních zásad z řekněme, hrubé podlažní plochy toho záměru, tak se prostě tam vlastně jako toho se prostě vychází při vypočtu toho příspěvku, přičemž je vlastně na dohodě mezi stavebníkem a městem, zda ten developer prostě si vybude jenom tu svou již zmíněnou jakoby nezbytnou infrastrukturu pro ten svůj záměr a městu poskytne investiční příspěvek, anebo jestli teda vybuduje nějakou veřejnou infrastrukturu, nějakou občanskou vybavenost, něco vlastně jakoby nad rámec toho svého záměru a o to se vlastně potom poníží to výsledné finanční plnění vůči městu, anebo se vlastně dokonce může v určitých případech stát, že vlastně kompletně vlastně bude ten investiční příspěvek nebo finanční plnění vlastně započítáno na
to věcné plnění. To znamená, že v svém důsledku nebude ten investor město vůbec nic platit. Pokud je o to přiměřenost, tak my se na to díváme, řekněme, jako z toho právního pohledu, jako, aby ten příspěvek nebyl jakoby zjevně nepřiměřený. To znamená, kdyby Jihlava chtěla vybírat prostě, můžeme tento příklad, 3000 na metr čtvereční, no tak potom by se to asi obtížně odůvodnilo, protože ono je v podstatě skutečně důležité, aby to buď v zásadách, nebo asi interně vlastně bylo město schopno odůvodnit, že ta výše toho příspěvku nějakým způsobem povídá té výši té investice, kterou třeba potom do toho města bude vnášet formou výstavby nějaké veřejné infrastruktury, na kterou bude vlastně čerpat z fondu, do kterého ti investoři přispívají. Ona vlastně k tomu existuje metodika MMR, za kterou stojí právě zmínění panem Lochmanem Zahumenští, kteří vlastně v ní odkazují, teďka neřeknu přesně ten název, ale je to na stránkách MMR nebo Ústavu pro územní rozvoj, je to vlastně nějaká metodika výpočtu nákladů na budování dopravní technické infrastruktury, to je jakoby jeden ze zdrojů. A jsou třeba města, která k tomu přistupují tak, že, a to je třeba příklad té Prahy 10 a té jejich metodiky, kterou si vypracovali společně s ČVUT, kdy vlastně dají dokupy prostě souhrn veškerých vlastně veřejných výdajů na budování nějaké infrastruktury veřejné, to znamená od občanské vybavenosti, co tam prostě, je tam klidně třeba lední stadion, plavecký stadion a jsou tam prostě komunikace, čistírny odpadních vod, prostě to, co vlastně ve svém důsledku vlastně slouží občanům daného města, v případě městské části, nebo má sloužit a co potom má vlastně sloužit ke zkvalitnění jejich života a vlastně v této části nějakým způsobem musí řekněme, poměrně složitého vzorečku vlastně odvozují to, jaký ten příspěvek ten metr čtvereční té hrubé podloží plochy má být. A třeba na Praze 10 ten příspěvek vyšel, myslím si, že na minulý rok něco kolem necelé tisícovky korun českých. Takhle jsem to schopen jenom velmi obecně říct, jinak i potom pan Zeman mě určitě rozvine, protože Jihlava disponuje jako velice přesnými daty o svém území, takže jsou vlastně schopni vlastně velmi přesně, a pan Zeman to zeměval vlastně dopočítat, co je vlastně ta výstavba a potom údržba těch konkrétních lokalit vlastně stojí. No, pan Lochman a potom Zeman. Děkuju. Já ještě než začnu povídat, mám ještě otázku potom na pana Zemana, jaký mají oni příspěvek. Já jsem tady zaslechl nějaké 0,7% na metr a jak ho vypočítali, protože já bych tomu chtěl říct, že jenom na tu otázku Jindřicha, u nás je to tak, že ten dotyčný subjekt si musí vybudovat svou infrastrukturu, to znamená, pokud je ta komunikace k jeho a ta infrastruktura k jeho objektu účelová, jenom pro něj, tak to si prostě musí vybudovat. To, co platí v tom příspěvku, to je nad rámec, pokud to používáme za široka, tak když vznikne logistická hola o 10 000 metrech, tak vytvoří nějakou dopravní zátěž a ta není jenom bezprostřední, když to auto vyjede z toho areálu, ale bude se nám zrcadlit na další křižovatce třeba nebo nějakých křižovatkách opět kousku dál. A na to my můžeme použít ten finanční příspěvek. Oni ty finanční příspěvky u několika z těch obcí, já myslím, že asi teďka celkem nějakých 50 nebo v městské části, tak často jsou i na to, co nemůžeme v tu chvíli, co nemůžeme tu chvíli vyčíslit. Protože často právě říkáte, že to vytváří nějakou zátěž, která se projeví za nějaké roky. A to je to nejvíc vágní, jo? A to asi nejvíc těm developerům vadí. Ale my to vlastně máme právě na tu zátěž, která postupně graduje.
Takže je to, ta odpověď je, je to nad rámec. To, co je účelové, tak si musí ta společnost zaplatit, to znamená k té své. Na nás to například společnost, myslím, že VGP zkouší, my si tam tvoříme alej uvnitř areálu a budujeme si tam solární panely a nějaké hlušňovací stěny a všechno nám to odeštěte z toho příspěvku a pak po nás chtěli ještě komunikace, které byly čistě účelové k jejich areálu. A když jsme se bavili o tom příspěvku, my to máme tak, že ty komunikace, které jsou veřejně přístupné, tedy před plotem, tak nejsou započítávány do toho příspěvku za ty metry. Pokud jsou za plotem, tak jsou započítávány. To znamená, už je to nepřístupná plocha, která vlastně je noční pro tu část. Ale pokud je to pouze účelová komunikace, taky nepřebíráme do svého vlastnictví, protože pouze účelová k tomu, to vede jenom pouze k tomu objektu. A u brownfieldu a u zelené louky to máme tak, že kde prostě byla už zpevněná plocha a roste tam nová hala, manipulační plocha, tak ta dotyčná společnost dává příspěvek jenom za metry té haly, ale ne za metry té manipulační plochy. Zatímco když to byla plocha propustná, to znamená staví na té zelené, na ten poli nebo zelené louce, tak vlastně tam se počítají i ty metry těch ploch, které zabetonují, když to zjednoduším. Tím pádem tlačíme ty firmy na to, aby využívaly ty současné, už jakoby znehodnocené plochy, bývalé skládky, zpevněné plochy a tak dále, víc než aby se snažili koupit si louky a pole. A pak mám teda tu otázku na pana Zemana, jakým způsobem vypočítávali ten příspěvek. A jinak bych tady zopakoval, že pro nás je opravdu důležitější ta bezpečnost, doprava a ten veřejný prostor, ten příspěvek je spíš podle takového složitého výpočtu jsme k němu došli, ale můžu tady jako veřejně přiznat, ono by taky mohlo skončit 500 korunami nebo 700 korunami. Jo. Záleží, jaké výpočty na to použijete. My jsme tam tenkrát, myslím, počítali rozvojové plochy, potom na metry, jaké budeme potřebovat předpokládání kapacity dopravní a infrastrukturní. A vím, že v Říčanech ten poplatek mají nějakých 1350 nebo 1150, taky měli zase jiný způsob, jak to vypočítali. Tak jo, pane náměstku Zemane, jestli můžete. Jo, tak my jsme strašně dlouho počítali, rozdělili jsme město, protože máme výborný GIS, asi nejlepší v Evropě, jsme byli oceněni v Americe, tak jsme rozdělili všechny území, dali jsme do toho úplně všechny data, které jsou možné od počtu lidí a kolik nás to stojí na údržbě, kolik nás stojí metr kanalizace, komunikace, školky, úplně všechno, tak jak to počítá i ČVUT a zjistili jsme, že vlastně je to jedno a je jenom otázka, jestli chceme, aby jsme si pokryli náklady na 1, 2 nebo 5 let, vlastně, protože celkově se to nedá počítat a musím říct, že ta ekonomika toho města je opravdu samostatná disciplína, o který se snažíme i nějakým způsobem medializovat jako urbánní ekonomie, která je opravdu velice zajímavá. Jediná, řekl bych, trošku dobrá k tomu publikace je od Hniličky a Hlava a Hudečka vlastně s Thatcherem dělaná, kde se rozbírají kompletně všechny investice do území a dá se z toho vyjít. Takže to doporučuji si přečíst pro města. Nebo jestli máte, tak ta je dobrá, vydávalý Thatcher. Ale zjistili jsme, že opravdu to, co je do tisícovky, tak je všechno přiměřitelné. Takže zase se vracím trošku k tomu, co říká pan Ziba. To ČVUT pro tu Prahu 10 spočítalo těma strašně složitýma vzorcema, že 913 korun je přiměřená cena. 913 korun je cena, kdy ji můžete právně obhájit a všechno ostatní, co je pod, je politika a řekněme, co je nad, tak už by byla otázka, jestli obhájíte. Takže pro mě vím, že Český Brod zkusil 900 korun na rodinný domek a dostali se do nemilosti novinářů i soudu. A my jsme to rozdělili právě proto, že jsme si spočítali jakoby návratnost investice investora u rodinného domu, u komerčního objektu a u logistiky. A vlastně jsme tam i zahrnuli slevy a zároveň jsme tam tím chtěli vyjádřit, jak moc chceme, aby se ty jednotlivé segmenty rozvíjely. Takže na rozdíl od té logistiky, kterou jsme zatížili 800 korunami na metr hrubé podlažní plochy, tak stavby pro bydlení jsme zatížili 250 korunami a u rodinných domů, které jsou pro jihlaváky, jsme dali 90% slevu. Takže chci říct, že jakékoliv adaptační opatření, reurbanizační opatření vlastně nějakým způsobem znamenají nějakou jinou částku. A jsme ale se všema těma částkama jsme pod tou částkou 900 korun za metr čtvereční, který se bere v České republice jako určitý úzus toho, že to je přiměřené
tomu zatížení toho území. Druhá věc je, že samozřejmě pokud budete počítat, že každý ten záměr, a to stejně logistika jako jeden rodinný domek, zatěžuje tu síť, na kterou se napojuje, protože ve finále oni mají právo ze zákona se napojit, ale město má povinnost potom opravit čistírnu, kterou třeba ten rodinný domek nemusí vybudovat ani metr veřejného řadu a udělá jenom přípojku. Nicméně 10 rodinných domků už vám na té čistírně něco udělá a ta stoková síť bude zatížena něčím, co bude město muset zaplatit a nemůže mu to být tomu městu jedno. Takže samozřejmě tohle se dá počítat na nějaký příspěvek a i ty asociace developerů chtěla, abychom zatížili tím příspěvkem i jednotlivé rodinné domy, což třeba nemá kolega v Hradišti. A třetí věc je odpověď, jak jsme spočítali to, že je to 70%, velice jednoduše, protože víme, za kolik se staví v Jihlavě. Ta částka, když tady bylo uváděno i od pana zastupitele 100-metrový byt, bychom za něj měli jakoby vybírat 250 Kč za metr, to je 25 000 by měl být příspěvek, pokud to nebude Jihlavák, či pokud to bude Jihlavák, tak zaplatí jen 10% z toho, takže 2500 Kč. Pokud to nebude Jihlavák, tak ten investor, který by stavěl ten 100-metrový byt, tak vlastně za to, že on staví za Jihlavě za 34-35 000 za metr čtvereční, jsou náklady na stavbu, tak když tomu připočteme tento příspěvek, tak vlastně ten náklad na tu stavbu to navýší zhruba o 70% těch 25 000. Takže jenom chci říct, že vlastně to navýšení těch nákladů pro ty investory znamená 0,7% na té stavbě jako takové. Jako v Jihlavě. V Praze, pokud stavíte za 85 000, stavíte za 250 000, prodáváte, tak samozřejmě tam ty procenta budou úplně jiný. A nevím, za kolik se staví v Liberci, ale dá se to všechno vlastně propočítat. Děkujem. Jiří Šolc, tady v sále náměstek pro technickou správu města, můžeš mluvit? Zdravím vás, kolegové. Pane náměstku do Jihlavy, mám dva takové vlastně technické dotazy, které se týkají té zástavby rodinných domů. Jedna, která jestli jste jednali s nějakými blízkými obcemi v blízkosti města Jihlava, protože my tady v Liberci máme takový prstenec obcí, který na nás hrozně roste a to nás štve. Takže jestli jste o zavedení těch poplatků jednali i s nimi, jestli třeba tam není nějaká dohoda. A potom, a to je asi důležitější dotaz, jak vy vlastně dokážete rozlišit toho Jihlaváka a nejihlaváka, protože to mi vrtá hlavou, protože když ten člověk teprve staví dům na území Jihlavy a nemá tam ještě trvalý bydliště, tak formálně není Jihlavák a obráceně může stavět Jihlavák rodinný dům, který potom ve finále ale prodá někomu, kdo Jihlavákem zatím ještě není. Tak to by mě zajímalo jakoby z toho právního hlediska, protože my jsme svýho času dostali do držky od obchodní inspekce za to, že jsme se pokusili stanovit různě vysoké vstupné a právnicky to bylo neproveditelné, tak tohle z toho rozlišení Jihlavák, nejihlavák by mě hrozně zajímalo. Jihlavák je ten, kdo má samozřejmě v občance napsáno Jihlava a ten, kdo staví a nemá, tak je zatížen tím tou cenou a budu řešit třeba rodinný domek, který má, řekněme, průměrnou zastavěnou plochu, to hrubé podlažní plochy 250 metrů, Kdyby stavěl nejhlavák, tak zaplatí 25 000 62 500 a my říkáme, že pokud proběhne 3 měsíce po kolaudaci jeho přesídlení do Jihlavy, to je do občanského průkazu si zaeviduje, že je Jihlavákem, tak my mu vlastně těch 90% vrátíme. Takže je to ošetřeno tak, že on může přijet klidně z Liberce, postavit si u nás dům a pokud po nejdéle do 3 měsíců od kolaudace se stane Jihlavákem, tak mu ten náš fond, který je na to speciálně určen a ty peníze tam budou, tak mu vrátí vlastně těch 90%. Další cestu té nemovitosti už nesledujeme, to jest, jestli on to pak přeprodá nebo něco. Zase si říkáme, že Čech není až tak kreativní, aby si 10x měnil občanku, to opravdu víme sami, že když ji ztratíme, tak se nám nechce. Ale za těch 60 000 zase myslíme, že si ten člověk a ten úřad dojde a to příslušenství k tému územnímu celku si změní, protože se mu to za to určitě vyplatí. Takže to je to, jak lákáme do Jihlavy. Konzultovali jsme to a věřím tomu, že Frank Bolt nás nesklame v tom, že je to právně možné.
a tudíž, že to není diskriminační. A takže to vám můžeme říct třeba za 2 roky, jakou s tím máme zkušenost, jestli to probíhá nebo ne. Protože máme i akci Staňce Jihlavákem, tak to patří k jedné té, jakoby, co může přinést vlastně to být Jihlavákem. To, jak to zasáhne ty okolní obce, samozřejmě tak jako každé krajské město nebo větší město vykonáváme veškeré činnosti pro lidi v celém okolí a ty si potom kupují nemovitosti v příměstských nebo v těch částech přilehlých, které spadají územně pod jiné obce a my jenom vlastně děláme kulturu, sport a obchody a komunikace a MHD a lidé bydlí jinde a přináší ten svůj výnos vlastně jiné obci. Nicméně upozorňujeme obce na to, že tam, kde jsme teďka my, tak budou oni a že ty developeři, kteří jim vybudovali těch 50 rodinných domků a vybudovali komunikaci, tak se jim snažíme ukázat, že to bude stát ty peníze a že pokud si nezavedou tento, řekněme, také příspěvek, takže budou stát jednou před tím problémem, že nejsou schopni tu kanalizaci i komunikaci, kterou teďka dostali zadarmo, opravit. Nicméně i tak si myslíme, že každý investor ví, kolik přesně, jak jsem říkal, za kolik prodá byt nebo dům v Liberci a kolik prodá někde jinde. A ten rozdíl těch nůžek, jak jsem říkal, pokud on staví v Jihlavě za 34 a prodává za 52, tak za hranicí města Jihlavy staví za 34, ale prodává za 42. To neodláká ty investory, protože ten výdělek pro ně a ta ztráta je zanedbatelná, ale pokud chcete odpověď, jak to udělat, aby lidé bydleli v Liberci a ne za hranici Liberce, tak právě to jsem říkal v tom svým prvním, že musíte připravit tak zajímavé projekty městské, že ty lidi přilákáte zpátky do měst. Ale rozhodně ten investiční příspěvek na to nebude mít vliv, ale kvalita vašich projektů i díky těm zásadám a kvalita a cena, kterou vy budete schopni nabídnout, začne být konkurenceschopná těm okolním a to prostředí bude rozhodně lákající pro ty lidi. Protože my v Jihlavě máme problém, že nejsme zatím schopni nabídnout takové projekty, které by lidem vlastně vrátili chuť bydlet ve městě. A to se musí změnit. Takže to je práce pro hlavní architekty a pro město, aby vymyslelo takové projekty, které je vrátí, protože jinak zatím jim nemáme co nabídnout. Děkuju. Vidím ještě Honzu Marka, zastupitele, a nevím, jestli pan kolega Feldman se ještě hlásí. Já se hlásím. Dobře, takže Honza Marek, potom Jindřich Feldman a tady v sále, jestli někdo ještě. Zatím by dva, prosím. Tak děkuju za slovo, děkuju všem hostům, že si udělali čas a někteří vážili i cestu. A měl bych dotaz, respektive dva. Nechápu jednu věc. Ta pravidla nejsou závazná, to znamená, když ten stavebník je nechce respektovat, tak si může postupovat, jak jste říkali, víceméně jak chce. A já se chci zeptat, jestli z vlastní zkušenosti převažují spíš stavebníci, kteří ty zásady chtějí dodržovat, chtějí se domluvit, nebo když to není právně vymahatelné. A případně, jestli se to dá rozdělit podle skupin investorů, to je developři bytových domů nebo rodinných domů a případně developeři průmyslových zón nebo hal. A pak ještě mám druhý dotaz, jestli vlastně tím, že těm investorům jakoby dáte ceník, jestli vlastně nedochází k tomu, že od nich dostanete menší příspěvek na infrastrukturu, než jste byli schopni se dřív domluvit v rámci třeba plánovacích smluv, jestli jste si to nějak počítali, co vám ve výsledku jako přineslo víc nebo míň prostředků. Tak jestli můžu takhle Mnichovo Hradiště poprosit a Jihlavu a předem děkuji za odpověď všem. Děkuji. Tak pan doktor Lochman, prosím. Já jenom poprosím, prosím, tu otázku druhou, teď jsem to nepochopil s tím příspěvkem. Jestli v tom plánovací smlouvu získáte víc než tím příspěvkem.
Jo, dobře. Jenom si, pane starosto, je to myšleno tak, že to bylo vlastně jako jednání, handrkování na turecké školka, cechu, semafor a teď to jakoby v jedné části rovnou kalkulovaná, tak to jakoby generuje. Jo, já odpovím na to první, tak ta odpověď je jednoduchá. Chcete dohodu nebo střet? Většina investorů, a pan kolega Zeman o tom mluvil, kolik vás to stojí, když se to protahuje, tak až na jednoho, až na jeden případ se všichni hledali dohodu. A že my vlastně jako transparentním typem vás přesňujeme, tak mě se opravdu osvědčilo to, že jestli dáte jasné pravidla, tak pro ně je to si to spočítat, kolik, jak dlouho to budu vyjednávat, jestli se to dá dojednat, pokud ano, tak do toho jdu. Ano, měli jsme nějaké střety na začátku, většinou než jsme si to vyjasnili, 2-3, a my jsme vždycky deklarovali, a je to hrozně jednoduché do toho starostu nebo toho statutára, který to vyjednává. Já tady mám pravidla, jsem zavázaný zastupitelstvem, já nemůžu ty pravidla porušit, jinak zastupitelstvo bude říkat, že jsem porušil pravidla, které jsou závazné. To, co mi za to hrozí, samozřejmě není zákonný postih, ale to, že to zastupitelstvo může odvolat, protože prostě řekne starosta porušil to, co jsme si tady předsevzali. Je to veřejně jako věc, která prostě je jasně dohledatelná, takže já to porušit nemůžu. Takhle to říkám těm investorům, oni to respektují, chápou, možná to někteří vnímají jako chytralé a v tu chvíli zváží, jestli tady jim to stojí za to jít do střetu s městem nebo ne. Teď nevím, jestli se to tu nahrává, nakolik má být opravdu upřímný a ne, ale to se děje to, že pokud většinou jsme se snažili dohodnout, byly tam asi ty dva momenty, kdy já jsem si říkal, já vám to podepsat nemůžu, samozřejmě to do veřejného řízení, my vám nikdy z našeho strany nemůžeme dát kladné stanovisko za samosprávu, to znamená, budeme rozporovat proces zjišťovacího řízení, proces EIA, územní rozhodnutí a tak dále. To jsou 3, 4, 5 let a ten developer si musí rozhodnout, jestli s námi vyjedná především to veřejné prostranství a tu podobu nebo ne. A pro nás tohle je ta největší hodnota. To, že to město získá v tu chvíli 10 milionů, je fajn. Protože to má, když to řeknu úplně selsky, na jako stelička příhodu, že možná mu bude muset intenzifikovat čistírnu, možná bude muset udělat kruhový objezd, aby se zintenzivnil jedna křižovatka. Ale to, že tam vytvoříte prostor, který funguje v tu chvíli, díky té plánovací smlouvě, tak to je ta největší hodnota. A druhá ta největší hodnota je, vy máte kancelář, my máme jenom architekta města, ale že se třeba dohodneme na podobách těch komerčních budov, těch průmyslových budov, protože my neovlivníme to, co tam je v budově za 10 let. My ovlivníme to, jak nastavíme celé to prostředí. A to, jestli tam teďka bude logistika nebo potom výroba, tak hodně definuje to, kudy, kam a jaké typy vozidel a jaké emise, jaké polétavý prach proudí. A to, jestli to bude mít zelenou střechu a v jakém souvrství, definuje to, jak se bude hospodařit s vodou a jestli budeme mít termický blok nebo ne. Takže ta odpověď je, my nejvíc dostáváme z těch, řekněme jim, plánovací smlouvy a příspěvek na infrastrukturu jde do fondu, který potom vlastně se snažíme zužitkovat. Odpověděl jsem. Pane starosto, jste neodpověděl na to, jestli s tou plánovací smlouvou se nedá vyjednat víc. Moje teda osobní zkušenost je, že ten developer zaťuká prostě na druhý dveře, nebo na jiný dveře, takže chci po něm hodně. Jakou máte vy zkušenost? Na jaké dveře by měl zaťukat? Já úplně nevím, jak by to šlo. No ne, tak já nevím, máte na... Jako myslíte, že bude do jiného města? Máte místo starostu? No mám místo starostu, ale stále místo starosta nesmí porušit ty pravidla. No to jo, když je máte, ale když je nemáte. No a teďka to, co chci říct, pokud ty pravidla nemáte a chápu, že nějaká část zastupitelů, to je to může prostě nepříjemné, protože nechce tady omezovat jakkoliv soukromý majetek a soukromé investice. Když je nemáte, ty pravidla, tak to vede k tomu, že se prostě handluje. Že se prostě vždycky ve finále bude handlovat, protože ten dotyčný politik se bude snažit buď to nějakým způsobem najít nějaký kompromis, aby to dobře politicky vypadalo zvenčí a bude hledat něco, zelené střechy, nějakou dopravu uděláme, něco dá se nějaký sponzorský dar. A nebo prostě to úplně prohraje a bude to nevýhoda pro města do budoucna. Jo? Ty pravidla prostě dopředu kultivují ten prostor a je to podle mě lepší pro politickou garnituru i pro toho developera, který nemusí chodit na radnici a nečeká ho tam nějaký starosta, primátor nebo náměstek, který si bude vymýšlet, hele, a tamhle byste měl dát něco fotbalistům a tady byste měl tohle postavit, tady byste měl tamhle postavit. To si myslím, že je mnohem horší pro toho developera, než ty jasná pravidla.
Tak jo, Honzo, Markus, je to v pořádku takhle? Když tak pan Zeman. Děkuji za odpovědi. Nešlo spíš, jestli vlastně to přesto jakoby nevydírá toho stavebníka, jo? Že když se to nevnímají pak ty stavebníci, že si město přes ty EI a jiné možnosti, který má, jakoby nenažene toho stavebníka do vlastně ty situace, ve které ho chce mít. A jestli pak třeba ty stavebníci, nevím, to nechtějí právně nějak jako rozporovat, že jim komplikujete život nadmíru a tak dále, ale to je asi na další diskuzi. Každopádně ty dvě otázky jste mi zodpověděl a děkuju. Samozřejmě to může vést k tomu, že ten proces přestane být vnímaný jako férový. Proto tady jsou nějaké jasné pravidla. My se o nich s nimi bavíme. Snažíme se nejdřív, aby jsme si obě strany porozuměli. To, že potom jdeme do nějakého střetu, tak může být druhou stranou vnímané, že je vydíráme. Ale my prostě v tu chvíli využíváme všechny své zákonné prostředky k tomu, že jsme nenašli dohodu na společném, jakoby na společné podobě toho veřejného prostoru. V tom já nevidím nic podraz. Nabízíme podanou ruku, říkáme, že u nás máme pravidla, že to není tak jednoduché s námi, to je pravda, ale současně si jako nevymyslíme to, že se dřeme z kůže a rozhodně víme, jaké jsou ekonomické modely, ať už je to u komerčních zón nebo těch průmyslových zón. A jsme si vědomi, že to, co požadujeme, by mělo být spíš jako to, že to místo je výkladní skříní pro obě strany a že to nezničí toho, jako toho developera ekonomicky, jo, to rozhodně ne. Ale to, že potom prostě říkáme, ano, použijeme všechny zákonné prostředky a dokážu si představit, že to může jít do takového momentu, že tady jsou ty jednotlivá řízení a samozřejmě si dokážu představit, že už to dopadne tak, že oni budou říkat, že je vydíráme a my se kousneme a stává se, že někdo je taky podjatý v tom procesu potom a takové věci trvají roky. Jo. Ale nestavil bych to tak, že je to vydírání a doufám, že se to povede kodifikovat do práva a pak už to opravdu bude tak, že to je pro nás všechny stejné, protože teďka jsme někdy možná vnímaní jako Janošíci. Já opravdu jsem spíš centrista a pravičák, než že bych byl doleva, jo? Spíš chci balanc. Dobře, pane Zemane, chcete taky reagovat? Budu krátce. Myslím si, že je zavedením zásad, udělíte, a myslím, že už o tom hovořil i kolega Lochman, jako, že oddělíte zrno od plev. A já musím říct, že když jsme zavedli komisi pro architekturu, tak nejvíc proti ní byli ty, kteří opravdu neprojektují kvalitně. Když zavádíme zásady, tak musím říct, že nejvíc proti tomu jsou ty, kteří byli zvyklí přes své kamarády si to tak jako dohodnout. Nikdy nebyl proti zásadám žádný kultivovaný investor, který přichází ze zahraničí, kde mimochodem v celé Evropě je ten příspěvek zhruba 100 euro na metr hrubé podlažní plochy. Tak nic proti tomu nenamítal. A jak jsem opět řekl, nebo kolega Neziba ví, aby vám to řekl, jsou developeři, kteří to vyžadují, protože tím berou, že to město ví, jak se u nich staví. A je to vlastně prezentace sebevědomého města, kde oni chtějí stavět. Takže mně se zdá zatím z dosavadní praxe, že proti tomuto příspěvku jsou pouze ty, kteří si mysleli, že, jak říká kolega Lochman, to tak nějak jako uhandlují. A jejich projekty jsou pro město velmi, řekl bych, poškozující. Děkuji. Jindřich Valcman. No, já bych jenom chtěl ještě jednu poznámku protknout. Jak jsem tak pochopil, tak tady vlastně existují dva poměrně výrazný filozofický východiska, jak k tomu poplatku přistoupit, tak jenom doporučuji, pokud bude vedení města Liberec na tomhle pracovat, třeba ve spolupráci s Frankem Boldem, že by si mělo tohleto vyjasnit. A to východisko, jestli ten poplatek má sloužit k jako vlastně vybudování té infrastruktury. A nebo k její správě. Jako u Jihlavy, jak tak chápu, tak tam to pojmuli spíš jako ve vztahu k té následné údržbě. Což jako je nějaký náhled. Druhý náhled může být ten, že když přichází developer s nějakým třeba bytovým komplexem na území, tak on jako jednorázově navýší požadavky na komunikace a veřejné prostory, na čovku,
jo, ekvivalentně, a ono to jde cihlička k cihličce, najednou je potřeba zkapacitní čovku, že? A samozřejmě mateřskou školu a základní školu a po případě další veřejnou vybavenost. A ten poplatek by šel zaměřit i teda na tady to, skokový, jako navýšení požadavků na kapacity těchto infrastruktur. S tím, že právě naopak ta údržba je něco, co už jako tak člověk si hradí tím, že v tom městě žije, že jo? Když jde o obytnou zástavu, popřijde, když je to podnikatel, tak tam podniká a nějak tam je ekonomicky aktivní a prostě přispívá k prosperitě toho města třeba i tím, že tam utrácí peníze. Když je to rozpočtový určení daní, tak blbý, jak je. Jo? Tak aspoň jako takhle. Takže to jsou dva velmi rozdílné východiska. A nejsem si jistý, jestli zaměření toho poplatku právě na tu údržbu je to správnější. A když to vrátím právě k tomu, kdyby se to počítalo na to skokové vybudování, skokové zvýšení zátěže na tu infrastrukturu, tak ty částky, které vy jste tady říkali, jsou prostě jako neodpovídají realitě. Jo? Jako opravdu upozorňuji na to, že v případě třeba nějaký, když se tady podívám na nějakou tabulku, bloková zástavba, máme nějakých 200 lidí na hektar, z toho vychází prostě nějaký ekvivalent 30 dětí v základní škole a v mateřské škole, no vychází to zhruba tak na 200 tisíc na byt. Prostě to jsou jiný čísla, 200 tisíc na jeden byt, když by prostě ta zástavba vyvolala nutnost vybudování nový základky anebo rozšíření kapacity, anebo je to prostě jenom zatím ten ekvivalent, který se po několika dalších bytových souborech už nasčítá a je potřeba dobudovat novou základku. Jo. Tak jako jenom až to na tom budete dělat, tak si tohle to vyjasněte a ty čísla si vyjasněte, z čeho jste je odvodili, protože mně přijde, že tohle úplně vyjasněný v tuhle chvíli není. Díky. Tak jestli pan Zeman nebo Ondřej Lochman chce reagovat, ne, pánové asi nechtějí. Pan Nezhyba, pane doktore. Já jenom zkusím krátce. Já úplně rozumím, že to takhle vlastně zkoušíte rozdělovat do dvou filozofických přístupů. Já jsem prostě přesvědčený, že je to možné vlastně zkombinovat. Já jsem to vlastně i v té prezentaci zmínil, že vlastně město musí těch zásad a stanovení toho investičního příspěvku, přestože je podle zákona o obcích vlastně pečuje o to, ten rozvoj toho svého území, který má povinnost pečovat, když má povinnost vlastně nést ty náklady, tak řekněme, když to zjednoduším, tak to těch investorů bude vlastně část nákladů. Znamená, že samozřejmě asi není představitelné, že by se za jeden byt ten příspěvek prostě rovnal 200 tisícům. Byť jsou příklady některých měst, kde to skutečně ten příspěvek nastavil jakoby hodně vysoko. Ten Český Brod tedy, myslím, byl zmíněn a potom trošku s tím, nebo podstatně s tím pohořeli. Takže když by to dalo odpovědět 200 tisícům, tak by se vlastně jako město, řekněme, z těch stavebníků vlastně vytáhlo vlastně veškeré ty peníze a samo by do toho nevnášelo, alespoň na tu výstavbu, takřka žádné prostředky z vlastního rozpočtu. Samozřejmě potom je tam ten běh toho času, kdy to město bude muset tu veřejnou infrastrukturu, tu občanskou. Já vás přeruším, těch 200 tisíc jenom základka mateřská škola, ale další 100 tisíce jsou za veřejné prostranství. Tak to je prostě realita. No, já to rozumím, ale tak prostě, když to řeknu takhle, dneska město nemá od stavebníků jakoby nic, nebo se ad hoc domlouvá v rámci plánovacích smluv na nějaké plnění, které povětšinou, a tento se taky padl, jakoby vlastně asi nedosahuje takové výše jako u vyšší stanovují potom ty zásady. Takže vlastně nejvíce bavím o tom, že ten, by to ten pan Zeman vlastně jako by se toho pěkně, jako že nejde vlastně o ty peníze toho městského rozpočtu, ale jako na druhou stranu i o ty peníze vlastně jde ten rozpočet města nebo speciální fond za tím účelem zřízený se dá vlastně jako plnit z těch příspěvků od těch investorů a město potom z toho fondu čerpá.
Z té zkušenosti plyne, že z toho fondu třeba v původní fázi to město třeba čerpá právě třeba to, aby mohlo zahájit prostě projekční práce na tom, aby prostě nějakou třeba tu školku. A je potom prostě zřejmé, že prostě z toho konkrétního investičního příspěvku třeba většího developera třeba celou tu školku nepostaví, nebo třeba taky jo, to už potom prostě skutečně záleží na tom, jak přesně je ta výše toho příspěvku nastavena a jestli teda to město, řekněme, spíše prostě vytváří nějaké prostředí, řekněme, až tolik mu nejde o to naplnění kasy, když to budu skutečně zjednodušovat. A nebo jestli skutečně tím primárním cílem jakoby naplnit tu kasu, a to jsem prostě zmínil, ty příklady takové vlastně jsou a mohou být prostě legitimní. Tady by se vlastně dotknul potom té otázky, která padla prostě předtím. Už tady prostě proběhly nějaké soudní spory v těch Říčanech, kde se někteří ti developři, stavebníci, možná menší stavebníci, zdráhali po té, co uzavřeli městskou smlouvu vlastně platit, protože jim to prostě nepřipadlo, řekněme, jako morální, ale v těch sporech prostě neuspěli. To je jako už jakoby dodatek. Takže z mýho pohledu prostě město, byť si bude ten, pokud půjde do těch zásad, bude se prostě nastavovat to, co ho nejvíce vlastně jako pálí a co tím investičním příspěvkem chce sledovat, tak se dokážu představit, že vlastně spojí oba ty vámi nastíněné filozofické přístupy. Takže to je možný. Dobrý, já se teďka už vložím, protože mám 18 hodin a 23 minut. A původně jsme chtěli končit v 18 hodin, tak už navrhu neprodlužovat ten dnešní seminář. Tady v sále už asi se nikdo nehlásí, vidím tam jenom ruku u Honzy Marka, ale to je asi pozůstatek u Květy Vintlátový. Tak jestliže teď nikdo nechce dál už hovořit, tak bychom pánům poděkovali, aby mohli už opustit. Buď tady pan doktor Lochman, Liberec, anebo pánové na online. U nás ten vývoj, jsem si to tady potvrdil s panem architektem Jorgem, by měl být následující. My navrhujeme vytvořit pracovní skupinu, která se dál bude zabývat zásadama. Vidím pana Felcmana, že aktivně do toho vstupoval, tak toho bych rád vyzval. Asi za každý politický klub by to měl být jeden zástupce, nebo dva, to už potom, čím víc rukou, tak víc hlas, tak tím určitě líp. A že bychom do nějaké dohledné doby měli aspoň nějaký prvotní záměr zásad, tím otestovali bychom si v zastupitelstvu nějakou vůli politickou, že takové zásady chceme mít. Nebylo by tam samozřejmě přesně detailně určeno, co a jak. No a tak bychom možná mohli, pan náměstek Zeman doporučoval, nedělat to před volbama, tak jenom asi by to mohlo být možná tento rok, to ještě před volbama není. A tím pádem třeba dospět do stavu, který má Jihlava. Tam se to, myslím, projednávalo možná víc než jeden rok, jestli tomu dobře rozumím. A u vás, pane doktore, taky to mělo nějaký letitý proces. No, to první rok a to druhou jsme projednávali rok a dva měsíce, než takhle záleží, kolik tomu dáte jako prioritu a mandates, jo? Mluvím mandates, ale prostě rok byla ta diskuze, protože on to je taky hodně precizování právních formulací, diskuze, ale myslím, že i hlava pro vás může být opravdu jako dobrým vzorem, myslím, jako zajímavostí. Dobrá, tak já všem teda přítomným sále i na online děkuju, přeju hezký zbytek večera. A děkuju za vaše podněty a i zkušenosti. Takže zdravím do Jihlavy i do Prahy panu Nezibovi a budeme dál v kontaktu s panem Bohdanem. Děkuju, nashledanou.